Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Je tady další díl společného podcastu s Chelsea. Takže vítám kluky Marka s Lubošem, ahoj. Čau, čau. A znovu vás tady vítá i úderná dvojka Práša a Vilko. Ahoj. Ahoj. Vilko, pojď nám říct, o čem si budeme dneska povídat. Tak klasika, pozrieme sa na tabuľku Premier League, kde už Chelsea, možno by som povedal, že aj o nič nehrá, ale tak uvidíme, ako to vidia chlapci. Pozrieme sa na Ligu majstrov, keďže vieme, dnes hrá Chelsea s Realom Madrid, takže pozrieme sa na tento zápas, na šance Chelsea celkovo v Lige majstrov, respektíve v tomto dvojzápase. Ďalej, určite sa popýtame chlapcov niečo o predaji klubu, aké sú tam novinky, čo sa tam rieši, kedy ten klub bude predaný a ako to aktuálne vyzerá. Ja som si tu tých štyroch favoritov trošku rozpísal, že aké majú podiely v tých všelijakých amerických kluboch alebo v týchto spoločnostiach. Uvidíme, že je to dosť zaujímavé. Ďalej potom sa pozrieme na Tomasa Tuchela, ktorý je už vyše roka v Chelsea. Vieme, že ide do toho kritického obdobia, síce už nie pod Romanom, ale ide ďalej Lukaku, ktorý sa stále nevie presadiť. Výborná ale forma Havertza, výborná forma Tammyho Abrahama, ktorý samozrejme už nie je súčasťou Chelsea, ale už sa aj hovorí o jeho návrate. Ďalej Rudiger, Azpilicueta, nový kontrakt, Christensen odchádza, no a ďalej sa pozrieme tiež na možnú revolúciu v zálohe Chelsea a tiež na to, že za toho Declana Ricea, o ktorom už fanúšikovia Chelsea básne koľko, 2 roky, chce údajne, nie že údajne, moje stoje povedal verejne, 150 miliónov libier. Áno, takže určite sa pozrieme aj na to. Takže 150 miliónový Declan Rice, no proste Dekel vám ujebe až neviem kde. To je niečo hrozné. Dobre, takže poďme na tabuľku. Premier League aktuálne na prvom mieste Manchester City 73 bodov, Liverpool 72. Potom 13 bodová priepasť, Chelsea 59, o zápas ale k dobru. Štvrté Spurs, piatý Arsenal a ďalej už nemusíme ísť, aby ste do nás zbytočne nerypali. Ďalej, ak sa pozrieme na Chelsea, tak vyhrali Európsky superpohár, vyhrali majstrovstvá sveta klubov, boli vo finále FL Cupu, kde to spackal údajne Kepa, semifinále FA Cupu, kde čaká na Chelsea Crystal Palace, no a Liga majstrov, štvrtfinále, aktuálny zápas s Realom Madrid. Ľubo, jednoduchá otázka na teba, ako si spokojný s touto sezónou? Prakticky bojujete stále na všetkých frontoch, možno tú ligu už môžeme teda definitívne ale vylúčiť. Tak spokojený asi zatím, těžko říct, no, na začátku sezóny to vypadalo, že by se mohli šát po titulu, nebo ne šát, ale minimálně jakoby se účastnit. Čekal jsem i teda z United, že by se mohli ty čtyři týmy poprat do posledních kol. Myslím si, že zase nevydařilo, takže se to zase rozdá City s Liverpoolem, což je trošku nuda. Na druhou stranu je to zase prostě nějaká jejich dekáda. Takže to bude zajímavý. Co se týká nás, tak dvě trofeje teda, je to Super Cup, který vlastně jsme vyhráli poprvé, což si myslím, že byla i vzhledem na soupeře Villarreal povinnost, i když ten zápas teda byl až na penalty. A to jsem upřímně moc nevěřil, že dopadne, když jsem koukal, kolik a jaký hlavně penalty hráli s United Villarreal. A potom vlastně mistrovství světa klubu, tak to byl snad ještě větší nervák, ale to vlastně byla taky povinnost, tam samozřejmě ty soupeři nejsou kvalitativně na úrovni Chelsea, takže s tím jsem spokojený, to si myslím, že byla taková nepsaná jako povinnost, která je velmi příjemná, velmi hezká si někde napsat, vystavit, prostě že máš mistrovství světa klubu, jsou pěkný dresy s tím, s odznakem a s tým pro toho výherce, takže si myslím, že to jsou i fanoušci spokojení. A jinak bych ale označil sezonu úspěšnou až asi na konci. Myslím si, že pokud se udrží třetí místo, tak vzhledem na ty okolnosti, co se děly, zranění, covid, málo hráčů v týmu a tak dále, bude asi dostačující, ale myslím si, že by úplně úspěšnou sezonu bych nazval minimálně semifinále Ligy mistrů, plus a nějaká domácí trofej, takže teď už zbývá jenom FA Cup. Bohužel nevyšel Carabao, nebo jak se tomu teď říká, ale na penalty loterie po třetí v řadě nám už to nevyšlo, nebo po čtvrtý, myslím, nevím, kolik jsme vyhráli teď rozstřelů. Takže aby byla úspěšná sezóna, tak si myslím, že určitě by ten FA Cup měl přijít. Mimochodem, pokud
pokud bychom byli ve finále jako Chelsea a prohráli ho, tak to bude prohraný třetí v řadě a z posledních pěti let, teda z posledních pěti let by to bylo čtvrtý prohraný finále Chelsea ve FA Cupu. Mm-hmm. Takže moc nám to nejde, ty finální zápasy. Mm-hmm. Ale myslím si, že by to bylo úspěšná sezóna, kdybychom ho získali. Takže FA Cup teda a to třetí místo plus ta Liga majstrů postup teda cez ten Real Madrid teda minimálně, ano. Marek, ako ty hodnotí zatiaľ tu sezónu? Vymenovali jsme už ty trofeje, kde všade je Chelsea a plus ta tabulka Premier League už je tam, takže ako to zatiaľ vidíš ty? Já souhlasím, co se týče Premier League, třetí místo super, myslím si, že by se to dalo i za celkem, jakože ne, že úspěšný, ale ještě lepší, by se dalo říct, že by ta propast nebyla taková mezi prostě City a Liverpoolem, samozřejmě prostě jsou jinde, je to na jednu stranu škoda, ta sezona začala vodostý, a ta propast by nemusela být taková, spousta proher, spousta zbytečných prostě remíz a dalších zápasů, kdy jsme se prostě ještě furt neponaučili. Zas opět prostě krizová zima, tak to bylo prostě, to už bych čekal, že bude trochu lepší. Zase na druhou stranu, jak říkal Luboš, hodně okolností, ještě bych těm okolnostem i dodal jako prodej klubu, je to všechno takový a sankce, to taky podle mě s hráčama i dost udělalo. Takže na druhou stranu, ta sezona měla dost okolností, nechci říkat, jako který nám dávají výmluvu na to jako nemít, ale taky souhlasím. Semifinále, myslím si, že ta Liga mistrů byla vždycky, hodně jsme byli jako outsideri i minulý rok a myslím si, že ten rok to není moc lepší, myslím si, že tady ten rok je to ještě o to horší, myslím si, že jsme ještě o to horší favoriti, i přesto jsme to minulý rok vyhráli. Takže uvidíme, ale rozhodně až na konci sezony. Můžeme teďka všechno prohrát, můžeme být třetí a sezona podle mě úspěšná se nebude dát prohlásit, takže uvidíme. Uh-huh. Já se teda ještě dostavím k té lige. Chelsea na třetím místě, to jsme vlastně v tom posledním podcastě nějak očekávali, že očekáváme už takovou relativně klidný zvyšok sezony, teda pro tu Chelsea. Keď sa na to ale pozrieme nejako možno bližšie, tak vlastne Chelsea nebojuje vlastne ani o titulky. Skôr by sme povedali, že sa ešte možno bude musieť pozerať dozadu. Tottenham 5 bodov, síce má Chelsea o zápas dobrú, 5 bodov je aj Arsenal, s tým majú rovnaký počet bodov, no a potom je tam ešte West Ham a United, tí už asi mimo. Ale jednoducho, nečakal si Luky možno, že tá Chelsea bude teda skôr bojovať o titul, ako tam nejako vyplňať tú medzeru medzi tým titulom a štvrtým miestom? No si ani ne, podle mě to, kde se nachází, tak je tak nějak jako očekávatelný. To vážně? Tak jako ty si čekal, že by skončili před Liverpoolem nebo City? Tak keď tak zpětně na to jako pozrím v decembri, Chelsea byla totální válec, tak já jsem jich pasoval do role favorita na ligu. Ale tak to bylo podle mě, jako já si myslím, že jsem favorizoval City zpětně, nepamatuju si to klasicky, ale myslím, že jsem říkal City. A jakoby... Ale nie je 13 bodov veľa? Hele, takhle tak. Jo, to je. Ten bodový zisk je trošku něco jiného, ale spíš jako kdybych, já si nepamatuju, jaký typování jsem dělal před sezonou, ale ani vůbec bych se nedivil, kdybych jakože říkal první City, druhý Liverpool třetí a potom třetí buď Chelsea nebo United prostě třetí, čtvrtý Chelsea United. Takže já jsem čekal, že United a Chelsea budou bojovat prostě o třetí místo. A Chelsea tam je v uvozovkách jako docela suverénně. A United tam samozřejmě nejsou, ale co se týče jako Chelsea, tak za mě v pohodě. To, že jsou v lize mistrů, hodně bude důležité, jestli se dostanou dál přes Real. Za mě, i kdyby vypadli z Realu a z FA Cupu, tak to nebude úspěšná sezóna. Ale bude asi neúspěšná, ale nebude to úplně jako propadák, si myslím já. Mm-hmm. Že i, fakt i vzhledem k těm okolnostem, víš, že vem si, jak je dojebal COVID, pak se ti zranil Chilwell s Jamesem, obrovský ztráty, fakt na klíčových pozicích. Myslím si, že spoustu věcí hrálo proti Chelsea letos. Takže i proto si myslím, že s přihlednutím na všechny tyhle věci je to třetí místo, jakože není to žádný něco, z čeho se budeš radovat, ale je to OK, je to takový očekávatelný. Prostě v úzovkách vyhráli ligu mezi všema, mezi svýma soupeřema, takhle to řeknu. Prostě City a Liverpool jsou prostě úplně jinde, oni jsou suverénně nejlepší v té lize. Lebo ty si neočekával, že budete přece jen trošku bližší a že ten boj o titul bude taky, že reálnější a ne, že vlastně posledních 5 kôl už se o tom ani nedá bavit, možná i viac?
Takhle, jako určitě asi na začátku sezóny jako s pohledem fakt fanouška jsem čekal, hlavně po té lize mistrů a tak dále, že bychom mohli hrát o ten titul, ale říkal jsem si prostě City jasný a i jsem si trošku naivně myslel, že máme dobrou šířku kádru, ono se ukázalo potom samozřejmě v průběhu toho covidu a různě těch zranění, že to až taková pravda není, kdy prostě odehrát fakt tři čtvrt nebo větší půlku sezóny s Alonzem na levém bekovi a s Aspim prostě na druhé straně nebo s Odojem, který v podstatě není obránce, spoustu hráčů, Pulisic tam hrál, Saul prostě hraje levýho beka, teď tam hrál Loftus-Cheek, jako je to fakt prostě připomíná mi to, jak když se skládá tým v české lize nebo ve Slávy, prostě kde ten Trpišovský dělá z těch hráčů takový hybridy, co umějí všechno. A prostě ta šířka toho kádru se City není porovnatelná a trošku jsme, nebo já aspoň jsem si trošku nalhal do kapsy před začátkem sezóny, že prostě je to dostačující, ale když ti naskočí, já nevím, prostě oni se tam dneska v tom City tak točí, že se ani nedá říct asi, co tam mají za základní sestavu, ale je prostě rozdíl, když ti hraje Loftus-Cheek, který neměl nějak vydařenou sezónu ve Fulhamu jako čtvrtý záložník, nebo když tam prostě pošleš Fernandinha nebo Gündogana, tak to je fakt jiná muzika. A tak, ale takže po svém času prostě jsem si říkal, že ten titul nedáme, plus samozřejmě, jak říkal Mára, přišla šílená zima, prosinec, 4 zápasy bez výhry řadě, zbytečný remízy. Sice jako nevím, jak třeba jiný tým by se popral s tím, že mu chybělo třeba 14-15 hráčů v prvního týmu a nemohli si vzít ani juniory, prostě protože byly ty bubliny a tak, ale prostě je to fotbal, tak jsme si vyžrali smůlu a na to v podstatě, co se dělo třeba a co se děje stále, tak si myslím, že to je super, no. Ale a jako úplně na tu první otázku, jestli jsem čekal toho víc, tak na začátku sezóny bych asi lhal, kdybych říkal, že jsem nečekal, že budem hrát o titul, že jsem to jako čekal, no. Mm-hmm. Spomenul si teda tu šírku kádru, tam len treba podotknúť, že City počtom hráčov má určite akože menší ten A tým, akurát tam asi rozhoduje skôr tá kvalita. Jasne, no, jako proste je to... Kolikrát vlastně nehraje De Bruyne, že jo, za sezónu. Z letos měl zase smůlu, zranil se jim třeba Laporte, pokud se nepletu, nebo teď Diaz zraněný a prostě v podstatě to nepoznáš, jo. Přesto, kdyby se teď Chelsea zranil Rudiger nebo zranil se Chilwell, tak je to strašná ztráta. Nevím, jak moc by teda třeba City zalepili Cancela, kdyby jim třeba chyběl. Myslím si, že stejný problém jako třeba Chelsea má i Liverpool, který má fakt nabitých 13-14 hráčů, 15 možná. A kdyby se jim zranili třeba krajní beci jako Chelsea, tak budou taky v pytli, protože bez nich fakt mi přijde, že hrají úplně o level níž. Ale prostě zrovna mají, oni měli tuhle tu smůlu, co mi minulou sezónu, stálo je to skoro Ligu mistrů, letos se jim všichni vrátili, všichni prostě jsou zdraví ve formě a proto hrajou tak, jako hrajou. Takže těch hráčů máme určitě hodně, ale prostě ta kvalita je tam menší. Jo. Musím si to prostě přiznat. Je to tak. Mm-hmm. Marek, 13 bodů na Liverpool, 14 na City. Vzpomínali jsme už teda ten COVID, šírku kádru, kvalitu kádru. Něco bys tam ještě doplnil, alebo klidně k tomu se nějakou vyjadří k té sezóně, že či si možno očekával taký, že intenzivnější boj o ten titul, jako v podstatě vypustení už po prvé polovici, dá se povedať. Ne, tak jasně, na začátku prostě to vypadalo fakt slibně, přišel Lukaku, prostě určitě ty očekávání byly velký, postupně prostě problémy, covid, prostě zkrátka ta naše zima, prostě to byla hrůza, jak říkám, prodej klubu, ono to sice jako vypadá, že co to asi s těma hráčima dělá, ale jako pomalu se dozví, že se ani nemůžeš dostat jak na zápas, ono to asi jako není takový. Takže to si myslím, že bylo taky, prostě bylo tam hodně, hodně zkrátka věcí, které ovlivnily podle mě celý tým. A na druhou stranu, od té doby, co se zahájil prodej ofiko toho klubu, tak se vyhrálo víc zápasů v řadě, než snad naposled jsme takhle vyhrávali v říjnu někdy. S Chilwellem, s Jamesem. Takže je to takový, ale je to jasný, jakože je to poznamená, ale je to taky vtipný, že prostě začal se prodávat klub a najednou Chelsea začal vlastně vyhrávat zápasy za sebou. Jako. Všichni se začali snažit. To možná. Jako je to paradox, no, a druhou stranu tam zase může být, já nevím, když třeba
To je vidět i Tuchel, jak o dost víc kryje svý hráče a všechno. No, jako ne víc, on to dělal vždycky, jenom teďka k tomu má fakt jako o dost větší možnosti v rámci toho, co se všechno děje. A opravdu ten tým působí jako tým prostě, no. Jako pod Tuchelem je to úplně něco jiného, ale to je na další téma. Ale jo, když se vrátím zpátky k tomu, určitě jsem očekával víc, zkrátka za začátku a postupem samozřejmě naděje chřadla, takže samozřejmě jako 13 bodů rozdíl je prostě dost. Jo, takže to je na jednu stranu škoda, ale jako určitý okolnosti hrály proti nám, takže v tomhle jsem na jednu stranu má člověk asi trochu pochopení. No. Mm-hmm. Luky, v čem pro teba Chelsea zaostává za tou, dá se povedat, že nedobehnutelnou dlhé roky dvojicou Liverpool-Manchester City? Tak hele, primárně v kvalitě toho kádru. Když to vememe úplně jednoduše, tak když se podíváš na ty hráče, který má v základu Liverpool a složil by si z Chelsea a z Liverpoolu ideální základní jedenáctku, tak kolik tam vybereš fotbalistů Chelsea? Já to teďka tady nechci skládat, ale určitě jich nebude nějak moc. No, tak v ofenzivě to bude asi nejméně, tam se asi všetci zhodneme. Tam to nebude asi nikdo, že jo? Tam to nebude asi nikdo, v defenzíve to už bude také trošku na debatku. Hej, James versus Trent a teď. Teoreticky. Ale ofenzíva určitě teda bude vlastně na straně Liverpoolu, o čom svědčí aj 58 gólov Chelsea a 77 Liverpoolu například. A já bych řekl, že v tomhle tom je prostě ten největší rozdíl, že v té Chelsea prostě není hráč, který, na který se může spolehnout jako na Salah nebo jako na De Bruyne. Individualita. Přesně tak. A třeba City taky nemají ve finále, akorát, že po každou tu sezónu je táhne někdo jiný. Prostě teď třeba Mahrez, on má výborný statistiky, když to vlastně není moc vidět. Sterling má nějaký super sezónu na to, že se ho chtěli mimo mocí zbavit. Jo? A o Liverpoolu se musíme bavit. Prostě Salah dá 50 gólů asistencí za sezónu, Mané mu zdatně sekunduje, do toho Jota Díaz, Firmino. A přesně to je ten hráč, který v té Chelsea, možná se z něj stane Havers, který začal fakt hrát dobře, akorát, že on prostě spoustu těch šancí nedá. Ale ten Jota mi přijde, že v těch zápasech jako někdy ani není, ale prostě má stát tam, kde je, kopne gol. Prostě přesně takovýhle hráč tam v té Chelsea není prostě. Jo, já s tím souhlasím. No a hlavně Liverpool tím Diazem ještě fakt naplnil i šířku toho kádru. Že oni teď mají na ty tři posty, mají fakt čtyři vyrovnaný hráče. Nebo Salah je trošku jiný level, ale dejme tomu, ty tři ostatní jsou za mě dost podobný. Ať je to Mané, Diaz nebo Jota, tak za mě úplně jedno, kdo z nich hraje. Nezabudujeme ani na Firmino. Salah... Jasně, no. Jako jo, taky, ale upřímně jako beru spíš tyhle čtyři, jako že se perou o základ a plus potom tam máš ještě Firmino. Takže kvalita takže kádru. Tohle podle, no hlavně kvalita té ofenzivní části, tak jako Chelsea má jako relativně dobrou obranu, nebo víš, že tam bys zas tak moc hráčů neměnil. Krajní beky by si 100% neměnil, Rudigera bys taky neměnil, Thiago Silva furt hraje dobře, takže tam bys zas tak moc změn jako nebylo. Záloha je taky jako relativně OK. Ale tam je to hlavně o té ofenzivě, tam no chybí, Luboš to řekl dobře, že tam chybí ta individualita, no a on se čekalo, že to bude Lukaku, ale Lukaku se tím nestal a k velkému překvapení, já jsem teda nečekal, že bude hrát dobře, ale čekal jsem, že bude dávat góly. Jsem čekal, že bude dávat góly, ale bude úplně nepoužitelný v mezihře a bude se na ní nadávat. To je to, co jsem já očekával, ale on jako z nějakého záhadného důvodu nedává góly a to si myslím, že je šok jako úplně pro všechny, i pro ty jeho největší kritiky. Což my si ho moc dobře pamatujeme z United, že on sice hrál hrozně, ale on skoro vždycky dal góla. Mm-hmm. Takže ale to prostě... si myslím, že tak trošku čára přes rozpočet pro Chelsea. No, já se třeba divím, že mě prostě v Chelsea chybí nějaký rozdílový hráč, který veme míč a dokáže i někoho obejít nebo něco takového. Jako třeba ten Diaz, já se divím, že třeba o něj se nezajímali. Jo, že to je podle mě... hráč, který by tam brutálně sednul třeba. No, tam prostě jsou hráči, kteří to dokážou. Máš třeba Pulisiče, máš Odoyel, oni to nedělají. Já nevím proč. No, prostě... Kámo, Pulisič to... Dali to zpátky, ale zas na druhou stranu... Ten bude ve 30 furt talent, že jo? No jasně, no, ale to je druhá věc, že ten útok je má v průměru asi 23 let, že jo? Kromě teda Lukaku a Wernera, ty jsou jakoby nad, tak oba tedy jeden ani nehraje a druhý zapomněl, na co je míč jako na hřišti, takže... prostě to je možná zrovna u těch útočníků si myslím, že to může hrát roli. Na druhou stranu prostě pak má Haalanda, který mu to jedno a ví, že ty góly jako dá. Takže to je, podle mě to je od té doby, co vyšel Kosta, no. Tak to tam není prostě jako jeho hráč. No. Jo. A jedna věc je ten útočník, ten zabiják, ale mně přijde i v tom podhrotu, jakoby tak Havertz teďka chytil jako formu, ale taky to není zrovna
borec, který ti udělá úplně extra jako rozdíl v těch zápasech. Mount je výborný hráč, ale taky neveme míč a neobejde dva. Jo, a tohle mě třeba chybí. Mě tohle i, já jsem tohle dlouhou dobu mě to chybělo i v City, ale pak tam samozřejmě, nebo dlouhou dobu, spíš v úvodu. Mě to jakoby chybělo i v City, ale pak ti tam začne tancovat Mahrez nebo zasekávat Sterling, že jo. Plus když chytí jakovouhle formu Bernardo, tak je to prostě cítit. A Guardiola je v tomhle fakt specifický. Já kdybych si měl vybrat, jaký kádr bych chtěl trénovat, tak 100% Liverpool. Jakože za mě ten kádr je jako výborně složený, ale Guardiola je v tomhle hrozně jako zvláštní, že on má prostě jiný typy hráče, který podle mě, kdyby kdokoliv jiný měl tenhle kádr, tak z něho jako nedostane ani náhodou tohle a Liverpool suverénně vyhraje ligu. A on to z nich prostě dokáže dostat. A Chelsea jako sbírala výsledky minulý rok, ale herně to taky jako nebylo vždycky ideální, no, takže podle mě ten defenzivní základ je super a v lize mistrů tam klidně může přijít úspěch prostě těma výsledkama 1-0, 1-0, 2-1. Ale chybí tam někdo, kdo ty zápasy dokáže rozhodnout. No. Ak se teda pozrieme na tu tabulku, tak vzpomínal jsem Tottenham 5 bodíků, Arsenal 5 bodíků, rovnaký počet zápasů. Marek, očekáváš ještě, že by tam ty dva londýnské týmy mohli nějak prešupnout cestu Chelsea? A nebylo by to trošku také, že zahambujúce ku všetké úcte k Tottenhamu a Arsenalu, že tieto týmy, s ktorými možno sme až tak nepočítali, že nakoniec skončia pred Chelsea. Nemusí sa to stať, ale sú blízko relatívne, že Arsenal sme odpisovali všetci, Tottenham sme odpisovali všetci a nakoniec fakt sú 5 bodov od tej Chelsea, ktorú sme ospevovali, ktorá mala výborné prestupáky, ktorá vyhrala Ligu majstrov, že nie je to také trošku, také varovné signály trošku. A já těžko koukám právě na to, na koho ještě čeká Chelsea, jak je tam prostě Soton, Arsenal, West Ham, Everton, Wolves, Leeds, United, Leicester, Watford, no. Takže ono, jako ty plány ještě jsou takový, že tam jako pár prostě soupeřů, emo takhle na rovinu, jo, to jsme si říkali o Brentfordu, jo, dostali jsme 4, jo, tak no, taky jako zase, na druhou stranu se taky nedá koukat na to, že tam je jenom prostě takovej ten, určitě jako jo, určitě si myslím, že ta forma není stabilní v hodně věcech, hodně ty zápasy jsou takový, určitě řečeno, já jsem místama, jsou zápasy, kdy se nudím, kdy u toho pomalu usnu a pak se to najednou úplně otočí a najednou prostě úplně strašně rychle a teď to honíme, jeden gol napřed, prostě před soupeřem, podle mě ještě není dohráno určitě, jako ještě, jako podle mě by se to nemělo stát, ale ještě jako klidně můžeme být pátý, jenom kvůli tomu, že prostě zaspíme, nějaký zápasy prostě špatně odehráme a jako stát se to klidně ještě může, takže určitě jako to není, nedá se říct, že prostě suverénně jsme na třetím místě a suverénně třetí místo uhráme, jo, to si jako nemyslím. Jako já bych tomu jenom dodal, že ono, i když Chelsea nebude mít formu, tak aby byla pátá, tak by to znamenalo, že dva týmy by museli tu formu chytnout. A jasně, museli by být fakt jako dobrý a to si myslím, že je jako hodně malá šance, upřímně. Určitě no, zase na druhou stranu že právě jaký týmy nás dohání, no, to je další věc prostě. To, právě, to jsem právě jako chtěl vypíchnout, že Tottenham a Arsenal, a jako věříme, že oba dva týmy chytí takovou formu, že v uvozovkách vyhrou všechno do konce ligy, podle mě jako to, i kdyby Chelsea měl někdo přeskočit, tak věřím, že to maximálně jeden z nich dvou. A to i to si myslím, že se nestane, ale nevěřím tomu, že oba by to přeskočili, to by museli úplně tyhle v uvozovkách všechno prohrát, že jo. A nebylo by řečeno, si jako myslím, že tako podržej prostě, jako že to problém nebude, no, ale tam oni taky hrajou zápas spolu, že jo, Tottenham s Arsenalem, mám pocit. Chelsea hraje taky ještě s Arsenalem, Tottenham a Liverpool ještě mám takový pocit, takže těžko říct, no. Jako Lubo, nevidím až to tak, že je to také trošku jakože v úvodzovkách samozřejmě taky takový výsměch tej Chelsea, že ty týmy jsou tak blízko, které jsme tak odpisovali, které byly tak dole prostě, že tak blízko tej Chelsea, že nie je to nějaký varovný signál, že něco treba robiť? Ale já se jako nemyslím, tak prostě jak jsme se bavili, že nebyli ty hráči, my jsme v podstatě Tottenham, tam je 5 výher v řadě, snad bez inkasovního gólu, dokonce jsme v Carabao Cupu hráli, to bylo B
BCčko, prostě nastoupil, já nevím, Saul, všichni tyhle ty hráči, co do té doby v Fosku skoro nekopali, a bylo to dominantní vítězství s Arsenálem. Jsme hráli vlastně hned na začátku, kdy ještě Lukaku hrál dobře, já to spíš, jako když si porovnám, jak jsme s nima hráli ty zápasy, tak jsme byli daleko lepší, než oni, prostě Arsenál mohl dostat pětku úplně v klidu. Tottenham v podstatě, to si dělám vždycky srandu, že bych radši hrál s Tottenhamem každý víkend, protože to jsou úplně prostě klidný zápasy, fakt to je úplně pod kontrolou a nepamatuju si, že s jiným soupeřem letos by byl takhle v pohodě zápas, kdy prostě vedem 2-0 nebo 1-0 a ten soupeř se nezmůže fakt jako na nic, jo, takže to spíš beru takhle, prostě když hrajeme jeden s jedním, jinak samozřejmě asi by se mi to nelíbilo, kdyby nás dotáhli, nicméně jako nevím, no, zase... Nemáš z nich obavy vůbec? Ne, to já mám, jako to, kdyby teď Arsenal vyhrál, tak bych už to začal zase propočítávat, jo. Jo, naštěstí podrželi kluci, takže je to prostě to, co říkal vlastně Luky, že teď byla třeba šance, prostě věděli to dopředu vlastně den, mohli s tím udělat, co chtěli a vlastně dostanou sami trojku, takže prostě nevěřím, spíš bych nevěřil tomu, že fakt budou všechno vyhrávat, i když to Tottenham chytil teda dobrou formu, teda snad 10 gólů za 3 zápasy, což je i pro Conteho dost atypický, ale oni prostě dopředu jsou dobrý, ale nevěřím tomu, že oba dva týmy zvládnou prostě vyhrát, musel by pro mě vyhrát, nevím, kolik se hraje zápas, 8, takže 6-8 zápasů si myslím, možná 7 z 8 by je tam dostalo. Což čemu spíš jako nevěřím, než že třeba bychom si to pohlídali, takže začneme jenom, že budeme jenom vyhrávat a tak, no. Ale můžou dost napovědět ty vzájemné zápasy. Vlastně Arsenal hraje jako jediný s Tottenhamem i s Chelsea, z té trojice vlastně mají oba dva. Pokud by oba dva zvládli zápasy, tak to mají, že jo, dost velkou výhodu. Ale my jsme se tady naposled bavili vlastně, že Chelsea má to United před koncem a Arsenal... Že United mají před koncem, což je dost těžký zápas kdykoliv. A to jsem já říkal, že si možná myslím, že už to nebude tak rozhodující, no. Mm-hmm. Takže ty body. Ale já nevím, no. Já tady řeknu, že z nich nemám strach a příští ty vole Premier League podcast budem šestý, takže se jich bojím, říkám. Já vždycky něco řeknu a je to přesně naopak, ty vole. Luky, nemá to podle těba nějakou výpovědnou hodnotu, že Arsenal Tottenham jsou tak blízko při té Chelsea? Že chválíme Arsenal Tottenham, jako či chválíme Arsenal Tottenham, alebo skôr je to taká, že kritika na Chelsea, že? Lebo fakt Arsenal Tottenham, no to s nimi nejako extra rátal. A oni sú reálne nadostrel tej Chelsea, ktorú tak vyzdvihujeme, ktorú tak chválime, ktorá vyhrala Ligu majstrov, ktorá má kvalitný tým, kvalitného manažéra. Tak za mě jako určitě chválíme Arsenal s Tottenhamem. To si myslím, že v posledních měsících jakoby děláme, že reálně, nebo hlavně Arsenal teda chválíme. Že ten reálně šel teďka jako nahoru. To jestli z Arsenálova tí klasicky a zkazí to na konci sezóny, už je věc druhá, ale teďka je reálně jako chválíme bez ohledu na ten poslední zápas, to prostě se stane, že ti nepovede jeden zápas. A tam je ještě důležitý, že nemají Tierneyho do konce sezóny, protože dneska nějakou operaci, něco jak Chilwell si udělal, takže to je docela průser. A no, co jsem tak koukal, tak toho Tavare ještě z něj moc nečiny nejsou. No. No a jenom abych si na to velkou odpověděl, tak za mě to ne, jako kritika Chelsea by za mě byla, kdyby byli čtvrtý na konci sezóny. Mm-hmm. To by už za mě bylo neuspokojující, protože ten kádr je prostě třetí nejlepší v lize. Mm-hmm. Takže to by bylo špatný, ale nemyslím si, že se to stane. Já jsem fakt v tomhle totálně klidný, že já a to není ani tak velmi luky o umístění, jako o to, že reálně tam jsou blízko nich ty týmy, které jsou odpisované, kritizované. A tak blízko nejsou. Tak že jako jo? 5 bodů? A byli odpisovaní na začátku sezóny, jako kdo teďka odepisuje Arsenal? Mm-hmm. Za mě jako mají výbornou sezónu, jako jednu z nejlepších za posledních let, takže podle mě teďka jsou chválený ze všech stran Arsenal, že jo? Jako po zásluze, prostě předvádí takový výkony, za který si zaslouží být chválený, tak jsou chválený. No ale kdyby som ti před sezónou povedal, že Arsenal bude v 29. kole 5 bodů za Chelsea, tak by si povedal, že tak ty vole, ta Chelsea asi riadně je buchnutá na hlavičku, či ne? Jo, anebo by taky to jako buď, je záleží, jak se na to koukáš. No, jakože, hele, kdyby to bylo tak, že Chelsea je šestá a Arsenal sedmý, tak je to něco jiného a samozřejmě Chelsea kritizuju, ale oni jsou třetí a reálně mají kádr na třetí místo. To, že je, víš, jakože v čem by bylo jiný,
že je za nima 5 bodů Arsenal, kdyby za nima byl o 5 bodů United. Jako v čem by to bylo jiný? Jako jasně, United mají silnější kádr, akorát to nedokážou naplnit. Ale reálně jako Arsenal prostě hraje dobře, jako hlavně tu druhou polovinu sezóny, takže podle mě to není nic jako že špatného pro Chelsea, za co by se jako měli stydět, že jsou teďka jenom 5 bodů před Arsenálem. Mm. Nebo já to aspoň takhle vidím, jakože to je takový, že víš, jako kdyby na konci sezóny skončili reálně za Arsenálem, tak to by samozřejmě bylo jako velmi špatné. Tak jsem to nějak myslel, že tak to nějak to dopadne, že? Ale to podle mě, to jasně, když se tohle stane, tak je to velmi špatný, ale to se podle mě, jako ta šance je tak minimální, že podle mě se to prostě nestane. No ale nabí. Proto to, já to aj neberu v úvahu. Chceš se vsadit? Ne. No jak vidíš. Každopádně, aby jsme trošku odbočíme na chvíličku aj o tej Chelsea, máme tam duel City-Liverpool, tak možno Marek, komu ty ako fanúšik Chelsea tak viacej praješ ten titul a čo možno očakávaš od tej Chelsea, že čo bude musieť urobiť, aby sa dotiahla na tú dvojicu City-Liverpool v ďalších rokoch? Tak komu to přeju? Já si těžko říct, osobně víc asi favorizuju City a myslím si, že si to pohlídají a že Liverpool před sebe nepustějí. Samozřejmě nevím, jaký je program City, jaký je program Liverpool. Jo, tak mají teda zájemný zápas. Jo, to je vlastně fakt, oni teďka mají ty zápasy vlastně spolu. Ale i tak, prostě furt věřím City, myslím si, že City si to podrží. A co se týče toho, aby jsme dotáhli, bavíme se tady o tom furt, prostě doplnit kádr, je to prostě fakt špatný, když se zraní dva hráči a prostě dohrává nám tam prostě v podstatě na pravý straně legenda, na levý ještě větší, tak to je prostě potom jako, to je prostě potom těžký, jo. Lukaku prostě počítali jsme s tím, že bude dávat góly, nedává góly, je tam Werner, který v podstatě nehraje, očekává se, že podle mě odejde a to si myslím, že už jako je očekávaný ten. Zase na druhou stranu přijde Gallagher, což je zase opět jako nádherná věc do zálohy, takže jako doplnění, rozhodně doplnění, to je za mě jeden z problémů. Já si myslím, že už jako coach nebo cokoliv jiného už nám nechybí, myslím si, že to všechno se vyřešilo, fakt opravdu tým funguje, jenom prostě zraní se pár hráčů a je to prostě problém, no. A potom o tom se tady bavíme už v podstatě od začátku, to si myslím, že je momentálně klíčový problém prostě. No. A keby jsem povedal, tak ty jako fanoušek Chelsea skôr, povedal si, že typuješ City, ale že komu tak viac akože inklinuješ, že City alebo Liverpool, komu viac praješ? Asi City, je to fakt jako, nevím, já ty kluby nějak extra jako nesympatizuju ani jeden z nich, ale kdybych se měl vybrat, tak asi víc máči. City asi. Řekneš Liverpool, ty jo. Lubo, ty těž City? No samozřejmě, já držím s bývalýma kamarádama, ropnýma, ty vole. Ropný magnát. A Liverpool nie, vážně? Já jsem ještě rozhozený z toho nejlepšího týmu století, ty vole. Aha, jo. Jak říkal Dan. Ne, jako já, takhle, já osobně favorizuju víc Liverpool. Nějak prostě, jsem říkal, když si mě vsadit, tak se na ně vsadím. Prostě nějak mám pocit, že jak jsou na koni, že to přesně může být ta jediná věc, která to rozhodne, ale jinak to přeju víc City teda. Luky, ty jako to vidíš? No, to all the way City, to je jasný. Jakože fandíš City, hej? No, jasně, jakože jednoznačně, tak jako to je jasný. Jo. Jakože kluky z Liverpoolu z podcastu máme rádi, ale furt prostě... Prostě bledomodrá. Prostě musí titul zůstat v Manchesteru, že jo? Proč by se tlačil někam pryč? Tam, kam patří. Je to tak? Je to tak? Je to tak. Tak se teda pojďme pozrieť na teda tu aktuálnu formu, tu můžeme asi aj preskočiť. Pojďme na ten FA Cup. Luky, teba z toho nemusím pýtať, ty tu trofej nikdy nejako nehrotíš. Ale chlapci, ako to vidíte vy, poteší ten FA Cup alebo nie? Máte teraz Crystal Palace, následne možné finále Liverpool alebo teraz City. Dávaš tomu ľubo nejakú váhu FA Cupu alebo už si tiež taký, že Liga majstrov a nič iné ťa veľmi nezaujíma? No, jako mě velmi zajímá jako FA Cup. Já to mám rád, nebo celkově ty domácí anglické soutěže. Přijde mi škoda, že je moc jakoby nevyhráváme, nebo minimálně teď v posledních letech jsem říkal finále prohraně a tak dále, ale to zase další. A upřímně víc věřím prostě v FA Cup než v Ligu mistrů, když je mi jasný, že
a ten klub bude tu Ligu mistrů přednostňovat, nicméně ono může být taky zítra hotovo a už ta Liga mistrů nemusí být vůbec aktuální, takže já jako doufám, že ten FA Cup se zvládne. No. Mm-hmm. Mm-hmm. Marek, čo ty a FA Cup? Taky, kdybych měl vlastně říct, tak rozhodně FA Cup, oproti třeba FL Cupu, ten je třeba tolik asi neto, ale FA Cup zkrátka nejstarší soutěž, takže za mě rozhodně. A mrzí mě, že prostě zkrátka ty naše statistiky za poslední roky prostě nejsou takový, no. Několikátej prohraný, jak říkal Luboš, v podstatě čtvrtý, že by to bylo za 5 let, takže to není úplně to. Takže já si myslím, že jako věřím ve finále a věřím, že je to rozhodně trofej, za kterou si myslím, že můžeme mít obrovskou radost. Uh-huh. Pojďme ale na tu Ligu majstrov, která nás čaká dnes, teda v středu. Vieme, že súperom Chelsea je Real Madrid, súper z minulého roka semifinále, kde Chelsea vlastne Real dokázala poraziť, to iste viete. Luky, ako vidíš šance Chelsea v tomto súboji proti Realu Madrid? Podľa mňa to bude hodne podobný tomu zápasu minulý rok. Podle mě to budou dva nudný zápasy, ve kterých z toho moc dít nebude. Robíš reklamu Ligy majstrov, nebo to dva nudné zápasy? Tak jako hele, pokud nebudou, já budu jenom rád. Ale upřímně by mě to dost překvapilo, kdyby to byla nějaká ofenzivní jízda. Mm-hmm. Jakože já tam nečekám moc jako záblesku. Já fakt čekám, že to bude o jednom, o dvou gólech, max úplně. Hele, budu moc rád, když se budu mýlit a skončí první zápas 5-4 a druhý 6-2, jo. Mm. Ale... Pre koho? Jako, asi pro Chelsea spíš, jakoby. Asi spíš, ale upřímně mi to asi moc jako netankuje, že asi ať vyhraje ten, kdo bude sympatičtější na hřišti, že kdo prostě bude hrát líp, ale nevím, tak jako asi Chelsea, že jsou z Premier League a určitě jsou sympatičtější než City nebo Liverpool, že jo? Takže jako asi jako radši Chelsea, ale Real je za mě taky fajn, takže hele, nevím, asi nějak, jako komu to přeju, tak to moc jako neřeším. Spíš bych chtěl, aby to byl dobrý zápas, ale nemyslím si, že bude. Mm-hmm. Lubo, jako ty vidíš šance Chelsea proti Realu Madrid? No, já jako líp než loni teda ty výsledky byly docela nízky, ale těch gólů tam mohlo být poměrně dost. Jako ze strany Chelsea, ale to by prostě nesměl hrát ty naši experti vepředu, ale nevím, já nějak z toho mám docela dobrý pocit z toho Realu, takže tomu docela tomu věřím. Hlavně tak já mám nějaký ty statistiky, jakože nikdy s nima neprohráli, jsou tam jenom remíze a výhry, takže a přijde mi trošku, že jako hodně ten tábor Realu jsou za to i rádi, že možná se spolíhají na to, že třeba se řeší ten prodej klubu a že ty hráči třeba budou trošku nepřipravený na to, ale takže i nás samotný vidím jako v roli outsiderů, jak prostě ať už ze strany toho Reálu nebo jednoduše prostě toho fotbalového světa, myslím si, že nám to bude vyhovovat a vypostoupíme. Ještě se dostaneme k dalším věcem u Ligy majstrov, ale Marek, jako to vidíš ty nějako tak všeobecně? Real, půjdete cez, jste favorit, alebo myslíš, že skôr ta pozice toho outsidera teda? Věřím, že tato pozice nám zůstává a myslím, že je dokonce i větší než minulý rok. Si osobně myslím, že jako ostatní týmy jsou budou víc favorizovaný než my. I tak předpokládám, že prostě se to bude vyvíjet podobně jako právě minulý rok, jako říkal Luboš. Myslím si, že půjdeme přes. Teď hrajeme doma, tak uvidíme, ten první zápas byl 1-1, pak 2-0, přičemž ten druhý byl u nás, že jo. Takže uvidíme. Jako taky nečekám nějaký extrémně šílený zápas, ale myslím si, že půjdeme přes. Hodně se mluví o odplatě a o takových věcech, takže já jsem zvědavý, já jsem z toho zápasu fakt jako nadšený, dost nahypovaný, takže jsem zvědavý, jak to dopadne. Určitě nás počúvají nějaký fanoušková Realu Madrid, který samozřejmě pozdravujeme. Luky, čo by sa podľa teba možno Chelsea mala báť, čo sa týka zo strany teda Realu Madrid? Modrič, Benzema, alebo čo podľa teba môže také, že rozhodnú tento zápas? Pán Benzema. Pán Benzema? Jakože proste, jo, je s no Benzema no party, takže jako Karim, prostě Paříž prakticky porazil, on Real v tom dvojzápase nějak moc dobře ani nehrál. To tam vyhrál Karim během 5 minut. Takže Modriče za přihrávku musíme pochválit taktěž. Jo, hele, Luka je král, já miluju Modriče, takže je král, ale to fakt jako Benzema, nemůže právě ten útočník
takým tým pomyselným týmto na miske váh, že proste ale Chelsea zase to nemá a Real to má? Určitě, určitě, jako může a Benzema tam podle mě cítit bude. Na druhou stranu zase tam mu tam musí pomoct jako někdo ještě další, víš, a nevím, jestli Asensio tam zrovna bude čarovat, jako to taky není úplně závodník. Vinicius ví čarovat. Vinicius ten ví čarovat, ale v posledních zápasech, co jsem ho viděl, je pravda, že já nekoukám nějak extra moc na zápasy Reálu, spíš ty, teďka jsme viděli to El Clásico, že jo, potom nějaký zápas jako v Evropě a úplně poslední zápas, já nevím, jak hraje v těch menších, ty jsem neviděl, jo? Takže nevím, jak je na tom s formou, ale co se týče těch zápasů, co já jsem viděl, tak mě moc v těch velkých zápasech nepřesvědčil Vinicius. Mm-hmm. Vím, že na něj jde velká chvála, ale upřímně v těch velkých zápasech, když proti němu šel kvalitní protivník, tak mě moc nepřesvědčil a proti třeba Paříži tam nepředvedl vůbec nic. No, hele, za mě to fakt bude hodně vyrovnaný. Já bych se nedíval ani, kdyby to rozhodl nějaký gol ze standardky. Mm. Že, nebo víš, že bude to za mě fakt vyrovnaný, ale čeho by se měla Chelsea bát, tak určitě Benzemi. Na druhou stranu, jestli Chelsea něco zdobí, tak je to právě defenzíva. No právě, to jsem chcel povedat určitě. Rudiger je král, takže miluji Rudigera. Ale jako je pravda, že minulý rok jediný hráč, který byl schopný něco udělat, tak byl Benzema, no, který dal gol a mohl jí dát daleko víc, ale, nebo daleko, myslím, že jeden, dva, tam měl fakt jako super zákruky Mendy, takže to je, a neměl hrát hlavně, no. To jsem trošku rozhozený, tyvo, že najednou se uzdravil, měsíc měl být mimo, no. Pod vody. No, jako nehrát, nebýt tam Benzema, tak jednoznačně favorizuju Chelsea. Lebo takže třeba se obávat hlavně teda toho Benzemu? No jasně, jako pro mě je to jeden z nejlepších útočníků na světě jako dlouhodobě a strašně se mi líbí, jak hraje i se mi vždycky líbilo, že vlastně nikdy na něj nebylo vidět a prostě byl to takovej, jak to říct, prostě já nevím. Dříč na Ronalda. Přesně, jako i sluha jeho, jo, a prostě on měl spoustu, nikdy teda nedával tolik golů, jak Fred, letos má držel piano. No, letos má třeba, kolik má gólů v tom, v lize, 23 a z toho asi má teda 10 nebo 11 penalt, kterým by se samozřejmě nedostal, kdyby tam byl asi Ramos nebo Ronaldo, ale myslím si, že si zaslouží, že prostě je vidět, že má ty čísla, že konečně na to, kolik mu je 32, 30, že se mu dostává prostě uznání toho světa a je to jednoznačně jejich nejlepší a nejnebezpečnější hráč. No. Benzema má už 34, podotýkám. Okay. A v této sezóně má 34 gólov a 13 asistencí v 35 zápasoch. No, takže to je prostě nádherný. A je úplně jedno, jestli to je z penalty nebo ne, prostě to útočník ty goly dává a to je prostě ten hráč, který v té Chelsea chybí. Mm-hmm. A musí mu to někdo vytvořit, no, že prostě Asensio tam asi nebude utíkat Chilwellovi. No, no asi. Mm-hmm. Marek? Ale já jsem se chtěl ještě zeptat, jo, že když ten zápas je zítra, nebo podcast vyjde zítra, takže dneska, tak kde vy budete koukat, kluci? Kde budeme koukat? No. Doma nebo někam jdete? Já nevím, asi doma. A nechcem to streamovat, protože z Reálu kluci bychom na to se ještě nestreamovali žádný zápas Ligy mistrů. Jak by se na to tváříte? Jako klině, jsem pro. Vilko? No, já keď si povedal, že to bude nutný zápas, jsem si už robil jiný program, ale můžem. Tak jako nudnej bude, ale když tam budeme my, tak to bude zábava. Já kafem, no. Kukas. Já jsem pro, já, tak jsme nic ještě nestreamovali, my jsme říkali, že něco budeme streamovat, pak z toho sešlo. A když kluci teďka, tak někdo z Reálu určitě dojde. Dobré kluku, tak já už si program zruším teda, když si mi to pokazil teda. Ne, že zase odejdeš 10 minut před koncem za nějakou holkou, jak minule. Si píš, že ujdem. Jo, to, no, to. Minule nedokoukal totiž penalty, který jste prohráli. Takže odešel na konci pěkně, no. Odešlo štěstíčko. No, právě, odešel Vilko a Kepa byl nervózní. Děkujeme. No, co tam máš dál, Vilko, teda? Ten stream teda dáme. No, rozhodl si za mě, no. Kluci rozhodli, kdyby řekli, že ne, tak ho nedáme. Aha, dobré, tak děkujem, kluci. Zničený program a vzťahy. Marek, ako to vidíš ty proti tomu Realu Madrid? Akože, koho sa najviac obávaš, respektíve, čo možno podľa teba je Chelsea lepšie ako Real Madrid?
Tak už jde defenzíva, to si myslím, že máme momentálně skvělou pevnou, tam to je o ničem. Ofenzíva to je taková, ta tak jako překvapí dobrým a špatným výkonem vždycky, takže to je taky jako šeleký. Určitě Benzema, to je bez debat, já jsem nikdy moc nebyl jako nějak extra jako jeho fanouškem, vždycky mi byl takovej, nevím, ale prostě co předvádí je neuvěřitelný, takže rozhodně jako Benzemi. Teď jsem četl před chvílí, že by tam neměl, že tam možná nebude Ancelotti, že ten má snad pozitivní test. Jo, on čeká na výsledek dalšího PCR, pokud já vím. Jako neříkám, že to bude klíčová věc, proč by měla Chelsea vyhrát, to jako netvrdím. Jo. To bude ještě plus pro nich, podle mě. No jo, protože vystřídá tam ten asistent, že kurva. Takhle ten cross od 60. nemůže a bude, ty vole. To se neměl ani říkat. Ale pokud vím, tak jeho asistent je, nevím teda, či to je jeho syn alebo brat, ale tě se volá Ancelotti, tak možno mají rovnaké okay. DNA. Dobrý. A nevystřída. Tak to je v pohodě, no. Mají rovnaké DNA. Já mám rád ty záběry na Ancelottiho, který jeho tým třeba teče 1-0 nebo hraje 0-0, za něma rozjetá Barca, on v 88. minutě bez střídání žvejká asi 16. balíček těch mentosek, nebo co on si to cpe. A úplně klidné, nic se neděje na hřišti, nic nemění, to je úplně výborný. Tak mi se páčí, že aj vlastně Premier League přistupila k tomu, že od další sezóny budeme střídat 5krát. Čo vlastne City nejako nepocíti, pretože oni vystredajú dvakrát, ale hlavne, že Guardiola sa sťažuje o to na to, hej, takže yes. Tešíme sa na to. Vieme, že v novodobej histórii Ligy majstrov teda dokázal obhájiť triumf práve iba Real Madrid. Dokáže to podľa vás Chelsea, Luky? Nemyslím si. Ale bylo by to príjemný překvapení. Ale nemyslím si, že to stane. Ale očakáva, že cestu Chelsea, teda cez ten Real Madrid, že by mohli postúpiť? Ale že potom... Za mě to je fakt totálně pade na pade. Okay. Úplně pade na pade. OK. A možno koho máš největšího favorita ty, aby jsme už uzavřeli Ligu mistrů a išli dále? Jako celý Liverpool. Celou Ligu mistrů, myslím. Liverpool. Celý Ligu mistrů Liverpool, no. Takže to je ta druhá strana toho pavúka. Ľubo, ako to vidíš ty, je podle teba šance, že Chelsea obhájí Ligu mistrů, dosť sa o tom hovorí medzi fanúšikmi. A keď teda nie, tak koho možno pasuje za největšího favorita? Jako já bych tomu klidně věřil, s Chilwellem bez něj nevím, ale na druhou stranu mi přijde, že umíme hrát tyhle ty zápasy, ty prostě jednou týdně připravit se na soupeře, i když tam není, jsou tam 3-4 dny po té lize a přijde mi, že to prostě sedí tomu týmu a hlavně Tuchlovi, který i sám se několikrát nechal slyšet, že tyhle ty zápasy miluje a že prostě mu to tam, že to má nejradši, ale asi bych taky souhlasil s tím, že je ten Liverpool, nevím, no. Mně nějak furt přijde, že prostě mají nějaký momentum dobrý, což samozřejmě za měsíc může být úplně jinak, ale neodvážím si říct, jestli víc je větší favorit City nebo Liverpool. Je to Liga mistrů. No já myslím, jasně. Já právě se rozhoduju mezi... A oni se jak to tam je teď, já si nepamatuju, Chelsea, kdyby postoupila, tak vyšli... Tak má Atletico alebo City. Proti Atletico City, no. Okay, no. Tak to já si upřímně nemyslím, že porazíme dvakrát za sebou City teda. Takže... Tyba nevím, teď jsem tady hrozně hluboko myšlenkama. Já řeknu, že tomu věřím, že se to dá obhájit. Radši. Takže největší favorit je Chelsea. Yes. Ano, ne, jako myslím si, že prostě věřím Liverpool. I v té lize mistrů. Přijde mi, že to hrajou líp než to City. OK, takže největší favorit je teda Liverpool. Marek, jako to vidíš ty, tu obhajobu Ligy mistrů a tiež teda toho největšího favorita? Tak bude to obtížný, že se to měl obhájit a věřím, že jako obhájit se to dá. I každopádně, že to bude těžký, ale věřím, že Tuchel... ví, co dělá, umí prostě tady ty zápasy, takže já věřím, že se to obhájit dá. A možná půjdu proti proudu, já teda úplně nevím, jak hrajou, ale jak je na tom Bayern, jenom tak jako čistě jako... Ako obrana teda nič moc, no, podle mě jich no, Liverpool v případnom hoří, semifinále jich hrozně prejede, můj názor teda aspoň. Keď si Liverpool zachová formu, tak podle mě, a Bayern tiež, tu defenzívu, teda tu otrasnu, tak podle mě jich Liverpool strašně znásilní v té obraně. Ale to vravím k dnešnému dňu, áno, to ešte sa môže zmeniť, možno tam chytí formu Upamecano a Salah niečo sa mu stane, alebo tým ďalším štyrom hráčom, šanca je samozrejme veľmi veľká, že všetci štyria budú bez formy,
A podľa mňa to bude hrozné, hrozné porno, no ale to je môj názor, no. Já nevím, oni proti Nagelsmannem mně přijde, že hrajou tak jako všelé, když jsem koukal na některé ty výsledky, tak se to takový neto, ale hele, já půjdu proti proudu, já věřím, že by mohl být favorit i Bayern klidně. Ako já to Bayernu prajem najvěc samozřejmě, tak já to Bayernu neprajem. Já taky dobře unejím. Prostě all the way Bayern, tak nebudem fangit Chelsea, Liverpoolu ani City. Ako Villarreal taky dobré. Jako samozřejmě Chelsea, že jako samozřejmě jasná preference Chelsea, ale kdyby jako City vymlaskli Chelsea, tak jako za mě jasně Bayern. Jo, fandím aj Benfica například dneska, hej. Já taky. Takže... S kým hraje Benfica? No, ty vole, ty mají Bayern, ne? Benfica má Liverpool. Benfica má Liverpool. Villarreal. City vlastně neměli balit ty míčky obarvený, ty vole. Nemají Benfica, bohužel. Škoda, že tam není Šachtar, ty vole. Já... Ne, ale maximum City je to, je finále hoši. Viac nedajú, neprekonajú ten Nottingham a Aston Villa. Ne, tak oni, tak by je dorovnali, ne? No, dorovnali, tak Nottingham ešte nie, Nottingham má ten dva tituly v Lige majstru. No, ale mohli by dorovnať Aston Villa City, ale to nedajú. To nedajú asi, no. To skôr Aston Villa vyhrá druhý. Stevie Gerrard Army, takzvané. Dobre, poďme teda ďalej. Ja som sám zvedavý, inak na 17 minút bude zostava Manchester City na Ligu majstrov proti Atletiku. Teším sa na tie čalamády, čo tam povystraja Guardiola teda. Bude to úplne, že jazda. Ja už vidím, ako proste defenzívneho záložníka bude hrať prvýkrát v sezóne, aké. Poďme na predaj klubu. Máme tu už nejaký shortlist teda záujemcov. Môžeme si ich venovať. Prvý je vlastne pán Bailey, jeho konzorcium. Je tam ešte nejaký ďalší typci okolo neho, ale hlavne teraz spomína sa on. Ďalej tu máme pána Broughtona, Blitzera a Harrisa. To je druhý akože záujemca. Tretí záujemca je rodina Ricketsových. A štvrtý záujemca je Stefan Pagliuca. Snad to vyslovujem správne. Tiež tam samozrejme vystupuje nie sám ako osoba, ale nie je tam nejaká za nimi spoločnosť. Máme tu vytýčené nejaké dva termíny. 11. duben, neboli apríl, uzávierka konečne nabídky, vlastne tej poslednej, čiže to je o nejaký týždeň budú uzavrať tie posledné ponuky. A 18. duben, neboli apríl, vlastne má sa predstaviť britskej vláde, ktorá o tom bude rozhodovať, nejaký preferovaný uchádzač. Ak sa nemýlim, teda vyberať ho bude teda Marina. Dobre rozprávam, Ľubo? No, mělo by ho vybrat to užší vedení klubu, takže Marina, Bruce, Buck jako chairman, asi možná tam bude Petr Čech a nějaký lidi, pár jako lidí z klubu. Bylo teď, jim byla zvednutá funkce, aby mohli se účastnit toho vyjednávání. No. Takže... Čiže vlastně oni rozhodnou o tom, kto je jakože preferovaný a potom ta britská vláda rozhodne. Já jsem si tu našel nějaké, já potom to povím to zaujímavosti, čo už myslím, že fanouškovia Chelsea aj tak o týchto pánoch vedia. Pán Bailey vlastní 20% Los Angeles Dodgers. Áno, čiže už máme tu nejaký šport u neho. Ďalej pán napríklad Broughton vlastne predával Liverpool do rúk súčasných majiteľov, čiže robil čermena v Liverpoole. Ďalej tu máme rodinu Ricketsových. Tí sú známi, že sú rasisti, o tom sme už rozprávali, nemajú veľmi dobrú povesť vo svete, kritizujú pravidelne moslimov, dokonca už som videl u fanúšikov Chelsea rôzne hashtagy, že no to Ricketts alebo niečo také, že už je dosť proti tomu kampaň, takže neverím, že by Marina a spol vybrali rodinu, ktorú moc nechcú ani fanúšikovia. Každopádne táto rodina vlastní Chicago Cubs, alebo neviem, ak sa to vyslovuje. Každopádne je to 17. najhodnotnejší športový tým na svete a 14. najhodnotnejší v Amerike teda. Jedná sa vlastne o tým, ktorý hrá baseball. V roku 2016 teda vyhral World Series, takže to je vlastne tá najväčšia trofej. No a potom tam je Stefan Pagliuca, snad to vyslovujem správne, ktorý od roku nejaký 2002, ak sa nemýlim, je spolumajiteľom Bostonu Celtics a čo je zaujímavé, vlastní aj nejaký podiel v Atalante, ktorú určite poznáte, Série A, to je každému jasné. Ľubo, ty sa tomu tak celkom venuješ, máš o tom prehľad, že
Aké sú tam nejaké novinky a možno ako to vidíš ty, čo sa týka tých favoritov, možno koho by si si prial? Ešte tak doplním, že fanúšikovia Chelsea teda dosť chceli Saudov. Tí nakoniec sa nedostali do toho užšieho výberu a máme tu teda vlastne väčšinou iba Britov a Američanov, ktorí medzi fanúšikmi futbalovými veľmi nemajú dobrú povesť. Takže ako to možno vidíš nejako ty? No, já jsem teda nedávno přišel k informacím dalším ohledně té rodiny Ricketsů a tomu Tedovi Bielimu. Psal mi to vlastně Philips, který mám fórum a ten se zná s nějakým klukem, který asi žije v Americe a velmi sleduje baseball. A zjednodušeně mi posílal pár nebo takový slohy. A vlastně o obou dvou těch konzorcích by se dalo říct. U toho Bellyho, toho spolumenatele Dodgers, kde má 20%, tak ten tým je známý tím, že mají největší payroll v lize, je to až 280 milionů dolarů, což je zdaleka nejvíc a jsou proslulí tím, že si v podstatě koupili úspěch. Mají prostě nejvíc peněz, největší superhvězdy údajně na každém postu. Já teda hned říkám, že baseball absolutně nesleduju. Vím jenom pravidla, jak se to hraje, ale týmy úplně to jde mimo mě. Takže prostě jenom tlumočím. Já jen doplním, že údajně Bailey dával v roku 2019 ponuku Abramovičovi 3 miliardy na kupu Chelsea. Je to tak, on i spekuloval snad koupy Tottenhamu, což není nic špatného, samozřejmě pro něj očividně to bylo tak, že chtěl by prostě vlastnit klub, což je možná asi indice, že třeba by o to měl fakt zájem. Abych to dopověděl, tak oni před 5 lety vyhráli teda, že... Tu World Series asi. Vyhráli tu World Series a o jednu prej byli okradeni nějakým podvodem, nebo co, to nechápu, jak je možný, asi rozhodčí klasika, nebo něco takového. Jinak prej, že teda má 20%, není to jeho jakoby one man show, ale že bude mít velký slovo, že je tam asi cítit jeho práce a prej od toho, co to vlastně ten Guggenheim Baseball Management, kde on teda má těch 20% nebo je součástí jejich, tak prej nepřestali utrácet od té doby, co ten klub vlastně, že prostě očividně ty peníze tam jakoby nejsou problém. A prezentují se tím, že mají velkou trpělivost s trenérem, že údajně tam oni byli asi dvakrát ve finále, když se prohraje finále, tak je tam asi baseball běžný, že se trenér vyhazuje, tak ho tam nechali si nějakého trenéra přes ty prohrané finále a tak dále. A naopak mu ještě zlepšili ten kádr, takže je označovaný jako za někoho, kdo opravdu je rád úspěšný a chtějí, aby ty kluby byly úspěšní. A co se týká vedení toho klubu, tak protože by si sebou vzal toho Finkelsteina, který dělal poměrně vysokou pozici v Liverpoolu, tak by se mu právě líbil asi ten koncept, co má Liverpool, to znamená ne nutně nakupovat za stovky milionů hráče, ale spíše vhodně doplňovat kádr, v čem si myslím, že Liverpool je asi nejlepší na světě, pravděpodobně, protože nevím, jak to tam funguje, jestli vybírá tu Klopp si hráče nebo tyhle ty nějaký lepší skauti, ale je na nich vidět, že si koupí to, co je potřeba a udělají hvězdy prostě v podstatě z nikoho, z Maného, z Van Dijka, z Firmína, dneska to jsou jedny z nejlepších hráčů. Takže to je ten Ted Bailey, který teda společně s Ricketsovejma řekli, že mají v prvním řadě zájem na inovaci a zvětšení kapacity stadionu, která by se měla udát nebo udít za běhu. To znamená, že by se Chelsea nepřestěhovala do Wembley, ale hrála by stále na Stamford Bridge, kde by se postupně asi nějak opravoval stadion, jako se tomu dělo na Anfieldu. No a ta rodina Ricketsů, která je teda velmi, velmi jako řekněme... Nechcená. Nechtěná a tak teď ten jejich hlavní jednatel jede do Londýna jednat právě s Marinou a spol. Poměrně to začalo celkem vypadat, že začínají být jako favoriti. Nicméně ten kluk, co sleduje ten baseball, tak psal, že ten hlavní rasista, kde jsou všude ty články, je ten 80-letý Joe Ricketts, který absolutně nemá s těma klubama nic společného a už vůbec není to ten, který by chtěl koupit tu Chelsea. Plus, že ta rodina má strašně dlouhý prsty, on má asi 4 nebo 5 dětí a všichni jsou guvernéři, vysoce postavení, prostě nějaký, já nevím, zástupci v Nebrasce a tak dále, nějaký demokrati, prostě zkrátka velmi významná americká rodina s dlouhýma prstama a
Takže ta nálepka tých rasistov a všetkých možných fóbov je asi len už vymyslená, alebo je to nějaká dávnější jako minulost? Vymyšlená není, ta minulost opravdu je dohledatelná, ale zejména to publikoval ten Joe Ricketts, ten táta jejich, takový ten starší 80-letý pán, který si měl maily s tím jeho prvním synem a ani jeden z nich nefungují v těch nabídkách pro tu jakoby Chelsea. Takže v podstatě by se dalo říct, že se to toho klubu netýká. Samozřejmě, jaký to nechá dopad na ty fanoušky, možná na klub, třeba Rudigre Muslim, jestli automaticky nepodepíše, Kante, Ziyech, Sar, nevím, co to pro ty hráče může znamenat, jestli až takhle budou ujištěný, že oni teda se tomu jakoby ne, ty, co to chtějí koupit, tak prostě rasisti nejsou. Přijme takový úsměvný tohle v podstatě potvrzovat, když kupuješ něco za možná 3 miliardy liber. A jinak, že ten klub asi vedou dobře, no, 2016 vyhráli tu světovou sérii po 108 letech, nepumpují tam teda tolik peněz, jako do, pumpují ty Dodgers, ale tam se začalo diskutovat o tom, že oni jsou schopní hlavně prodávat hráče kvůli zisku, což se zjistilo, že je teda nepřesný, ale že výborně zrenovovali ten kádr, že vyměnili ty špatný hráče za draftpiky, v podstatě ho přetvořili během pár let a teď patří k těm nejlepším. Takže to vedení obou dvou těch klubů asi má hlavu a patu. Otázka je, jestli to chtějí jako přenést i na tu Chelsea, nebo to chtějí prostě, nevím, to, je to hrozně složitý, nicméně takhle, když je to napsané, tak to nevypadá jako špatně. Pokud ten rasismus se netýká těch, co to chtějí koupit, tak je to možná, bylo to zbytečné, co dělali ty fanoušci, ale zas na druhou stranu, prostě ta rodina patří do sebe, nikdo neví, třeba s tím můžou souhlasit, na voko řeknou, hele, my, nás se to prostě netýká, to dělá náš starý táta. Těžko říct, no. Takže si myslím, že se vybere mezi těma dvouma a pokud bych si měl vybrat já, tak bych si vybral toho teda Bellyho, protože i z rozhovoru a z toho, co říkal, že bych chtěl, tak mi to přijde takový pragmatický a poměrně příjemný. A teda ten pán Broughton, sir, teda Brit a no, pak Lucas u USA, nic moc? Takhle, ten Pagliuca, tam se hodně spekuluje o tom, že on to koupil nedávno, podíl v té Atalantě, až teď vlastně vůbec nikdo neví, jestli je možný právně se toho vzdát a říct si, hele, to kašlu Atalantu, já se tady koupím jako Chelsea, jo. Jinak, že Boston Pre je taky teda výborně vedený, ale tam je tak málo informací spíš, že se fakt všichni ty média zaměřují podle mě na tyhle dvě hlavní ryby a ten Sir Martin Broughton vlastně měl už před týdnem měl zveřejnit to konzorcium, co za ním stojí, vlastně, protože on sám nemá takový finance, aby si mohl dovolit ten klub, tak měl vlastně zveřejnit ty, řekněme, mecenáše nebo ty spolupracovníky a to se vlastně nestalo a nějak se o něm vůbec teď jako nemluví, takže jestli třeba někde potají jednaj a vyplave to až jako hotový, těžko říct, no. Mm-hmm. Čiže favorit teda je pán Belly a jeho konzorcium a potom rodina Ricketsových. Obaja sú teda Američania, dá sa povedať. Vieme, že jednoducho, aspoň teda tak vnímam, že Američania a futbal moc niekde dokopy a vidíme to napríklad pán Krenke, pán Glazer, Arsenal, United, samozrejme to môžu byť rozdielní páni s inými víziami. Každopádne aj Krenkemu, aj Glazerovi sa vlastne darí v tých ich športoch, tých amerických športoch. Spomeniem pán Krenke, víťaz Superbowlu za minulý rok. Áno, vieme, to je to LA Rams, ak sa nemýlim. Rok späť Glazer, víťaz Superbowlu, má v týme Toma Bradyho, najväčšiu legendu NFL, platí mu obrovské peniaze, ale vidíme, čo vystrája United. Áno, že sú to, by som povedal, že týmy, ktoré majú rovnakého majiteľa, ale úplne inak vyzerajú na tých športových mapách. Čiže nemrzí vás to, môžeš Marek ľudne teraz aj ty sa zapojiť, že napríklad sa k tomu nedostali tí Saudi, ktorých som fakt tak vnímal, že tí fanúšikovia hrozne chceli tých Saudov, lebo vidia to PSG, vidia ten Manchester City, že to jednoducho funguje, že oni to majú ako hračky a nie ako biznis a že to proste dáva bomby. Jenom ešte dodal, že tí Saudi sa objavilo jako informace, že měli to financování klubu založený na automatickém se jakoby zadlužení vůči nějakým jiným stranám a chtěli stavět stadion, myslím, že někde jinde a myslím si, že to byly asi ty hlavní věci, proč to jakoby padlo dolů. No. Že vlastně až tak lukrativní nabídka, jak se zdálo, to nebylo. No. Každopádně u fanoušků byli dost preferovaní skrz právě ten Manchester City a to PSG.
Takže Marek, kľudne môžeš sa ty k tomu nejako vyjadriť. Ja jenom k tým Saudom, Luboš, tak mě oprav, nebyl to Kinsella, kdo říkal, že to chtěli víc právě jako Liverpool, a to byl jeden z největších problémů, proč je právě nevybrali. Protože Kinsella říkal, že to bylo právě kvůli tomu, ne? Že největší problém bylo, že to chtěli víc jako Liverpool. No, je to podle mě jako Liverpool to chce víc právě Bale, že jo? Protože proto se má toho týpka. Já ne, Liverpool není nějak ultra zadlužený, ne? Já mám pocit, že Kinsella právě vyrukoval s tím, že Saudi to chtěli víc právě stejně jako Liverpool. No to, asi, to asi je možný, jakože určitě, že jo, takhle, to máš pravdu, že si fanoušci, nebo my jsme si mysleli, že prostě přijdou v Saudi a nazdar, vej. Haaland tady, čau, jasně, oblak, dvojka do brány, 300 megram, je to jedno. Ale to jsme si mysleli samozřejmě, protože jsme viděli zelenou vlajku a turbany, ale máš pravdu, že Kinsella vlastně říkal, že to nechtěli takhle, no, že chtěli spíš pragmaticky kupovat, ale pak se ukázalo, že vlastně u nich už ta původní investice, protože vlastně Chelsea chce záruku, že má ty nový majitele budou mít automaticky dostupné 1 miliardu prostě na chod klubu, aby to hned fungovalo, aby prostě ten stadion a tadle, prostě různý podmínky, a prej už oni tohle to, co by museli tam přinést, jakože ty jasný jistý peníze, tak měly být založeny na nějakých půjčkách přes různý ty, což samozřejmě nechceš, jako jo, takže, ale máš pravdu s tím Kinsellou, to je fakt. No, co se týče, tak já taky, já jakoby vysloveně zase to, takhle, jako Luboš, fakt jako ty, neznám ty, vlastně ty zájemce a ty vlastně v tom shortlistu, každopádně vím, že jako co se týče fanoušku, tak rodinu Ricketsových, tak to je strašný problém, teďka před Brentford, tam byl vlastně protest, že jo, přes Stamford Bridge, jako poklidný, ale byl protest, fanoušci s tím mají strašný problém. Pokud vím, tak ne, no, pak taky vzniknul problém s tím, že vlastně on se, myslím, že se Bruce, myslím, že se tak jako ne, že na černo, ale na tajno se nějak s nima sešel, ne? Hodně to myslím, že Bruce je hodně favorizuje. Myslím, že právě tíhleti dva budou jakoby nejvíc to. Jedná se vlastně o to, že se má prostě zkrátka najít majitel, který bude dál podporovat akademii, ženský tým, mužský tým, hned prostě začne přestavovat vlastně stadion a zajistí prostě zkrátka, že bude v topu, no. A jako taky viděl jsem prostě Saudi, tak jsem taky z začátku byl takový, jako jsem si říkal, ty prostě PSG a peníze a nevím co všechno prostě, pak to nevím, pak vypadly. Bylo tam i jiný konsorcium a to, který taky vypadalo nadějně, ale to taky neprošlo, že jo. Teď nevím, jak se jmenuje vlastně ten dlouholetý fanoušek. No to byl ten Nick Candy s tou korejskou nějakou firmou, nebo firmou, s tou společností, která vlastní ty penzijní fondy, no. No, takže uvidíme. V pondělí se mají předložit prostě vylepšené nabídky a do konce dubna se má vládě představit nový majitel Chelsea, no. Já nechci říkat, že jsem to vytěsnil, tak zase jako ne, ale už jenom čekám. Fakt už to mě řečeno, asi vlastně o tom, o kom se bavil Luboš, tak to jsou dva největší favoriti podle mě. Jeden z nich to dostane, myslím si, že to vlastně Ricketsovi to nebudou, právě z toho důvodu, jak fanoušci strašně, ale zase uvidíme na druhou stranu. A jak říkám, já už v podstatě jenom čekám. Ono opravdu pak už těch spekulací je strašně hodně, všechno, že prostě nějak se domlouvají. Uvidíme, jak to vedení vyřeší, no. Nebojte se teda majitelů amerických, keď vidíte, co vystrájají v Arsenale alebo v United. Já nevím, no, těžko říct, já se toho bojím, samozřejmě. Všechny tyhle ty PR, prostě keci můžou být fakt jenom keci a ve finále to bude fungovat stejně. Na druhou stranu, a ten Liverpool fakt jako funguje, když to asi není zásluha těch majitelů. Tam hlavně to jde za Klopem, bychom povedal, nechcem být přesně, taký. Ale možná v tom měl prsty, třeba nakopnul to ten Finkelstein, který by mohl přijít s tím Bélem, takže zase nějaká ta vize do budoucna by tam mohla být. Plus, jestli se v podstatě prezentují tím, že mají trpělivost s trenérem, tak to myslím, že nic lepšího se nemůže stát, než aby Tuchel prostě tam byl dlouho na té lavičce, kde ta symbioza je, myslím si, že vzájemná, trenér, hráči, klub, fanoušci a tak, no. Jenom prostě, jak říkal Mára s tím Brucem Buckem, tak to je Američan, je to chairman vlastně Chelsea x desítek let a ono se tak nějak veřejně ví, že z toho Chelsea nic mít nebude, že ty peníze vlastně nebudou patřit Chelsea z toho prodeje, nicméně se asi moc nikde nepíše a neví, že ta Rhine Group, ta banka, která to má na starosti, tak samozřejmě to nedělá zadarmo a budou z toho mít strašný peníze a má se jednat o jeden z rekordních jakoby, jejich prodejů, když nebudeme počítat nějaký extrémní firmy, jako prostě
já nevím, třeba Avas, který se nedávno prodal za spoustu miliard a tak dále, tak z toho mají strašný provize. A Brusbach má velmi dobrý vztahy údajně s Rainer Group, má spoustu tam lidí, s kterýma se zná, má i dobrý vztahy s Ricketsovejma, takže si tak tam jedno dohromady říkám si, tyjo, tak on jim to třeba přihraje, teď dostane, že jo, prachy, my furt říkáme Chelsea, ten jí má rád, ale otázka je, jak moc ty lidi měli rádi Chelsea, nebo jak moc měli rádi Abramoviče, anebo jak moc to dělali pro prachy, protože samozřejmě dělat pod Abramovičem, který o něm je známý, že je na svoje podřízený a co se týkalo Chelsea a klubu velmi štědrý a velmi prostě si jich vážil, tak pro něj to prostě tě byla snová práce, samozřejmě to neznám a nechtěl bych mu nějak křivdit, ale když si to tak nějak spiju dohromady, tak prostě není to tak, že já chci to nejlepší pro Chelsea. Když ti tady někdo nabídne prostě 150 milionů čistá ruka v uvozovkách za to, že nám pomůžeš přes známosti a děje se to ve světě, tak kdo to odmítne? Prostě nikdo. Možná to odmítá Abramovič, protože peníze prostě absolutně neřeší, ale tohle jsou prostě neřadoví, jako velmi vysoký zaměstnanci, politici možná v uvozovkách, ale jsou to prachy. Furt jsou to jenom prachy a čím víc jich je, tak tím je to samozřejmě lepší. To je jako keď někdo vravil, že Rooney je srdciar a víme, že 300 tisíc bral plat, protože keby mu taký plat nedali, tak by odišel. To jsou ty novodobí srdciary, kteří milují kluby. Luky, čo ty, trošku si byl teraz mimo diania, Luky, čo ty a americkí majitelia, že nemyslíš si, že to budou mať skôr jako takú evropskou pokladničku a že si ďalej budú hrať tam tie svoje americké sokry a americké NFL-ka a teď a futbal bude len takým tým prasiatkom, ako vidíme v podobe toho Glazera. Jo. Hele, co se nedá Glazerům upřít, tak je velký vzestup marketingu. No, a evidentně tyhle věci jako umí udělat velmi dobře. TikTok bude běžet i v Chelsea, to je jasné už teraz. Přesně tak. Pulisic už podle mě s nima domluvený předem. Tak Pulisic prostě bude kapitán. A ten vlastně dělá TikTok ještě. Teď ten se málem zranil. Teď kdy byla nějaká ta challenge s tím míčem a Fred se rozsekal úplně o stůl a ty jako zde by se zranil na TikToku, tak je to fakt král. No, ale on prostě byl mimo, že jo, klasika, Pulisic mimo, točí si TikToky a najednou já na to čumil, říkám si, ty jsi blázen, ty vole. Jako, prostě to je frak. Pulisic nejistý. Tak ale Pulisic bude teda riadně hypovaný, když bude americký majitel, já bude tam Pulisic, vlastně? Tak to bude riadná jazda. Vlastně. Tak on neodjde. Kámo, teď si představ, že by měla Chelsea na podrotu Pulisice s Dybalou, tam byly dva talenti. A univerzálové. Kámo, já už se těším na ten moment, keď prostě Pulisic bude končit kariéru a bude vlastně, víš, jako v NHL, keď vyvesují dresy, tak první bude vysieť Pulisic, víš, urobí novou tradici vyvesování dresů a Pulisic tam bude prostě vyvesený. Tomu ver. Teďka akorát jsem četl, že u Fabrice, já to trošku jako mimo, ale souvisí to s tím vyvěšováním dresů Pulisic a tak říkal agent Bale, že si myslí, že v Reálu by mu měli udělat obrovský jako odchod za služby, který předvedl pro Reál, že dlouhodobě ukazuje, jak klub miluje. Mm. Jo. Tak, radši takže hraje golf, jako je v Madridě. Asi Wales Golf Madrid, ale obrovský odchod, který nedostal ani Casillas. No, každopádně, co se týče jako těchto věcí, tak já nejsem pro ty americký majitele, protože to právě vidím, jak to funguje v Arsenalu, jak to funguje v United a A i v Liverpoolu dá se tam jakože a i v Liverpoolu, ale kámo, v Liverpoolu nebýt Klopp, tak jsou šestý. Pozdravujeme fanoušiků Liverpoolu. Ne, jakože kámo, Liverpool je za mě nejlíp vedený klub momentálně. No, ne City. City je nejlíp vedený klub. Liverpool je druhý nejlíp vedený klub momentálně, ale je to, já fakt nevěřím tomu, že je to díky vedení klubu. To za mě já to jde za klub. Já tomu těž nevěřím, no. Protože ty majitelé, kteří tam jsou, tam myslím od roku 2010, ak se teda nemýlím. A jednoducho tam byl iba jeden rok pod Rodgersem. A jinak to byl chaos, děs, hrůza. A no, když přišel Klopp, to úplně vlastně zvedlo. Jo. Úplně přesně, takže já ani jejich fanoušek jako nejsem, já jsem fanoušek Kloppa. No ale, takže nemyslím si, že někde ty americký majitele jako jedou, jsou jako až tak úspěšný, že by jsme si, a bylo by to fakt jejich zásluhou, že bych si řekl, OK, tak tohle je fakt bomba. Zatímco ty Arabové jsou za mě prostě lepší.
Jo, vidíme to v City, vidíme to v Paříži. A ať jsou pozitivní nebo negativní věci, tak pro ten klub reálně chtějí z toho klubu udělat to největší klub na světě. Tam jim nemůžeš jako odepřít tu snahu. Na druhou stranu Luboš tady zase říkal nějaký informace, že si na to mají půjčovat a ve finále jako jsou to sice ze Saudské Arábie, ale zas tak bohatý evidentně nejsou. A jestli si na to mají půjčovat, tak to je úplná blbost. Proč by si měl brát někoho ze Saudské Arábie, kdo si ještě bude půjčovat? To já beru, že tyhle lidi mají tak nesmyslný peníze, že prostě jim je jedno, jestli koupí Haalanda, Mbappého a dají novou smlouvu Havercovi, nebo aby samozřejmě měli celý to triogenerační v jednom týmu. A nebo prostě, že ty peníze vůbec neřeší. Jo, a pokud ale řeší, tak to je právě, že to taky otázka, no. Já osobně bych se asi vyhnul amíkům. To je takový, že mám z nich ve fotbale takový pocit, že oni k tomu nemají podle mě vůbec žádný citový vztah, a ne, že bych tady chtěl hrát na srdíčka, že amíci nemají fotbalový DNA, protože tomu říkají soccer, ale jako reálně mi přijde, že žádný americký majitel není vysloveně jako nějak extra oblíbený u fanoušků svého klubu. Neřeším fanoušky ostatních klubů. A nepríde, že ani na ty štadiony moc nechodí a nie sú takí, prostě to podle mě bude dost velký šok oproti Romanovi, který tam segel skoro na každém zápase. Tak ono, to je skoro každý to bude, majitel, který, jako víš, to je prostě kmáro, který majitel vede, spíš podle mě žádný na světě nevedl klub. Tak ale například taky Glazer je v United odkedy, od roku 2005, jak se nemýlím. A prvýkrát nějako verejně prehovoril k fanoušikům v době, kedy vlastně boli opäť protesty, Superliga a toto všetko, tak ktorý tam prvýkrát vystúpil a sľuboval zlepšenie komunikácie, odtedy som nepočul žiadnu komunikáciu, hej. Takže podľa mňa fakt vieme ešte dokonca, že United pravidelne nie, že peniaze sa pumpujú do klubu, ale jednoducho oni si z toho ešte vyberajú na dividendách svoje podiely každoročne. Hej, takže to je vlastne Glazer, ako kto vie, možno títo noví americkí majitelia budú iní ako Krenke a Glazer napríklad, ale ja tomu popravde tiež veľmi neverím. Taky si myslím, že ne, no, že im to berou jak biznis prostě. V Americe je flex, hele, takhle to řeknu, v Americe nebudeš za frajera, když vyhraješ Ligu mistrů, ale budeš za frajera, když vyhraješ Super Bowl. Presne tak. Oni prostě, tam je ta mentalita jako jiná, no, ale pro Abramoviče jako prostě Evropana, tak pro něj prostě je to nejvíc vyhrát tu Ligu mistrů, protože to je tady pro nás Evropany to největší. Co jiného můžeš vyhrát? Ale pro amíky to prostě není. No. Takže já úplně nejsem fanoušek těch amíků, samozřejmě neznám ty detaily, toto Luboš tady ví jako toho mnohem víc. To mě třeba zajímaly majitele Newcastlu, protože to bylo jasné, že z malého klubu budou vytvořit obrovský projekt. A to bylo něco, co mě zajímá. Ale tady mě... Tak tu můžu ale z velkého klubu robiť priemerný. Nechcem strašiť samozrejme, ale stát sa to môže. Respektíve tým, na ktorý nie sme zvyknutí. Vieme, že Chelsea nemá problém vysoliť veľké prachy a zrazu, keď budú obrácať 100 miliónov každý prestúpak, tak bude to dosť veľká zmena oproti Chelsea pod Romanom. Jo. Hele, bude prostě teďka mnohem víc záležet na tom, že kdyby se tohle stalo 5 let zpátky, tak je Chelsea podle mě úplně v prdeli. Že teďka už jsou marketingově mnohem silnější, ta značka zesílila, je víc a líp vnímaná, ta Liga mistrů tomu 100% hodně pomohla, takže teďka je to relativně v Chelsea v hodně dobrý pozici, i co se týče marketingových věcí a tak. Neznám přesný čísla, ale určitě se to jako je zlepšilo. Takže je to o něco lepší. Otázka, jak moc, jestli bude reálný si dovolit utratit 200 mega prostě. Mm. Jako to bylo pod Romanem. Mm. To je pravda, no. Nebo máš ještě něco k majitelům, alebo se můžeme posunout dělej? Můžeme, asi v pohodě. Pojďme teda k Tomasovi Tuchelovi, ten je v Chelsea teda vyše roka. Ak se pozrieme na jeho čísla, zatím odkaučoval 79 zápasů, 220 bodů na zápas. Vieme, Liga majstrov, super pohár, majstra sveta klubov, to všetko už stihol ako manažer Chelsea vyhrať. Je tam rok, čo zvyklo byť podľa mňa pod Abramovičom už také kritické obdobie, že už všetko, čo sa blížilo k dvojke, tak už to bolo také, že kokos čakáš, kedy ho vyhodia pri prvej kríze. Vieme, že Roman tam už nie je a možno sa toto už v Chelsea teraz zmení, že ten manažer dostane trošku akože dlhšiu šancu alebo väčšiu šancu a dlhšie obdobie bude pôsobiť v tom klube.
Možno ako to, Ľubo, hodnotíš, čo sa týka Tuchelovej práce, kam Chelsea posunul a čo možno musí urobiť, aby nedopadol ako jeho predchodcovia? No, tak určite sa musí udiať, těžko říct, pretože samozrejme je jasný, že ty manažer vyhazoval Abramovič, ktorý měl ten klub založený na a v podstatě okamžitým úspěchu, velkým úspěchu, spoustu trofejí a tak dále. A otázka, jak se k tomu postaví nový majitele, pokud to bude ten Bailey a je bude pravda teda, že má trpělivost s těma trenérama nebo ty lidi okolo, kterých by se to kmotalo, tak by mohlo vydržet. Nicméně, co musí udělat, to je jednoduché. No prostě nesmí samozřejmě jít proti majitelům, což se stalo spoustu trenérům Chelsea osudným. Tam zase se vracíme k tomu, že šli proti třeba Abramovičovi nebo proti vedení Visconte, který si v podstatě vykopával lešnou sekeru na tiskovkách. A pochopitelně je to Chelsea, takže aby tam vydržel, tak doteďka to bylo, že nikdy jsem si nějak nemyslel, že by bylo nějak důležitý, jak ten klub hraje, co se týká herního projevu, hlavně ty trofeje. Takže otázka je, kam budou směřovat noví majitele, ale pochopitelně to Chelsea, je to značka, je to úspěšný velký klub, takže vyhrávat trofeje a mít dobrý vztah určitě s vedením, s fanouškama a tak. Myslím si, že nemyslíš si, že může tam být právě šance, že vím, že i Tuchel sa v minulosti už stihol povadit s Borussiou aj s PSG. Nemyslíš si, že právě může nás takýto problém, že jednoducho si nesadne s novými majiteľmi a že jednoducho Tuchel pod novými majiteľmi skončí? Ako dôvod na to reálně nie je, samozřejmě, co týká výkonů, ale je to dost velký zásah aj do jeho práce určitě. Takže nemyslíš, že se může takéto něco stať? No, ono sa aj špekuluje o tom, že Marina či ostane, či neostane, informácie sa rôzne a podľa mňa teda skôr odíde, ako by mala ostať, ale stať sa to môže aj u Tuchela. Určite sa môže stát, no, on práve říkal doteďka, že mu to vyhovuje, že fakt pro ne je čas ideálny klub, ať už sa týka mentality tých ľudí, tých hráčov, prostredí, kde sa vlastne vyskytuje, takže sú to ako veľký neznámy, ktorí samozrejme sa s tým novým majitelem můžou změnit, ale myslím si, že pokud ten majitel aspoň trochu tomu fotbalu rozumí a mají na tom zájem, tak jako udržet Tuchla musí být jejich priorita a v první řadě šťastného Tuchla. Zrovna teď jsem koukal někde na Facebooku, že se optali, co bych chtěl od majitele klubu, tak on říkal, že bych si představoval samozřejmě od něj mít k dispozici silný tým stále, aby měli furt sebevědomí a aby ho podporoval. Takže to jsou taky asi klasické věci, co chceš. Klasické věci, no. Takže já myslím, že se to nedá asi úplně odpovědět, protože nevíme, co se stane. Může se klidně stát, že přijde týpek, vyhodí ho tady, přivede si Jesseho Marše tamhle odnikat, že chce mít Amíka prvního v Premier League a můžeme se tomu smát. Jako jo. Takže těžko říct, ale myslím si, že se to zvládne, že prostě Tuchel asi sám se mohl uklidnit, že asi mu došlo, že pokud se trénovat takovýhle velký klub. A otázka je, jak moc v té Paříži to bylo strašný, protože co se jako okolo nich teď objevuje, plus fanoušci, jak se třeba chovají k těm top hráčům na světě, tak nemyslím si, že to je úplně příjemný prostředí pro práci, že proti Paříži ta práce v Chelsea může být trošku, řekněme, víc trenérská než politická, což říkal sám Tuchl, že se někdy cítil spíš jako manažer a politik hráčů a klubu, než jako pouze trenér. No. Marek, čo ty a Tuchel ako manažer Chelsea, je tam už vyššie roka a plus chudne je tam možno podotázka, že ako vidíš ty Tuchela pod novými majiteľmi, či sa možno obávaš toho, že by mohlo dôjsť k nejakej zmene? Tak co se týče Tuchela, tak jak už jsem říkal v předešlých podcastech, já jsem odchod Lamparda bral fakt těžce, takže samozřejmě já jsem Tuchela moc extra nevítal. Každopádně jsem rád, že jsem se mýlil, neříkám, že přišel automatický úspěch, ale co udělal s týmem, opravdu se dá mluvit opravdu o týmu jako týmu, funguje to tam skvěle, myslím si, že hráči prostě společně s trenérem fungují naprosto skvěle, to jak on o tým v podstatě se stará, jak ho brání a všechno, už tam nejsou žádný výmluvy typu prostě, že rozhodčí a tamhle jsou, on sám prostě přijme chybu, řekne, že prostě něco, že to špatně odhadl, špatně zvolená strategie, všechno možný. Takže to se mi strašně líbí, i to, jak se prezentuje právě, není to jenom výsledkama, ale celková prezentace jeho a celková prezentace klubu, všechno zkrátka na skvělý úrovni a opravdu bychom si nemohli přát lepšího manažera.
pod novýma majitelama nečekám změnu, už si mě řečeno, samozřejmě překvapit nás může cokoliv, ale myslím si, že fanoušci hodně sympatizují s Tuchlem, takže kdyby ho nový majitel vyrazil, tak si myslím, že by asi nezačal úplně nejlíp. A uvidíme, no. Je to jeho první rok, teď jsou nějaký výkyvy, samozřejmě to nemůžeme házet jen na Tuchela, je prostě zkrátka, jak jsme se bavili, strašně hodně věci, co se okolo Chelsea momentálně děje, takže zkrátka, ale já mu věřím, že pro tady ten dlouhodobý projekt na to Chelsea dostat prostě konkurenceschopný vůči Liverpoolu a City, a aby jsme už za ní neměli prostě 13 bodů, tak myslím si, že právě klíčeme on. Já myslím si, že teď to bude to zajímavý období, no, jak to dopadne, no. Luky, čo ty a Tuchel a podotázka s tým, že myslím si, že môže byť takým prvým dlhodobejším manažérom Chelsea, možno s ohľadom aj na to, že jednoducho Roman tam už nebude? Co se týče Tuchel, tak čistě pozitivní dojmy. Určitě souhlasím s tím, že to je asi poslední věc, co by se měla měnit. A čo je prvá? A jestli tam může vydržet díl... Tě prekvapil, čo? Útočník. Ok, podělej. Mě nezaskočíš. No a jaká byla ta otázka? Ty tady zase vyskakuješ s novýma. Že ti může být Tuchel jakože prvým takým dlhodobým manažérom Chelsea. Hele, vzhledem k tomu, že už tam nebude Roman, tak to je určitě větší pravděpodobnost, protože jako s Romanem dáte 2 roky, to je velký úspěch. To se moc trenérům nepovedlo. To je, no ten už rok je milník, jako 2 roky to už je jako, že to je, kdybys vyhrál Ligu mistrů prostě někde. No a teď, hele, já vůbec nevím, jaký jsou ty majitele, takže těžko se to hodnotí, ale... Začal žádný. Takhle, kdybych řekl, že mají pod Romanem by mě překvapilo, kdyby tam vydržel 2 roky, ale pod tím novým, tak záleží, kdo to bude, ale jako... Je potenciál, že Tuchel by mohl být jako dlouhodobý manažer v Chelsea klidně třeba 5 let. Ale záleží hrozně na těch majitelích, jak budou trpěliví, jak s ním budou spokojení a tak dále a tak dále. Těch proměnných věcí je ve fotbale hrozně moc. Kádr Chelsea ani zdaleka není hotový, taky je důležitý, jaký budou mít ambice noví majitele, jak moc ho podpoří, jestli tam budou, víš, že budou tam amici a... Kto bude rozhodovat o těch fotbalových věcích, to je dost důležité. Víme, že v United byl to bankár. No, právě no, tam prostě nakupoval banker a tiktokeři a tady a amici si můžou říct, jo, že Rhys James tyhle, tam má copánky a radši tam budou ve Modesta, že to prostě bude druhý Pulisic. No, takže to hrozně záleží na tomhle, že tam víš, že by měl svýho kámoše na TikToku, by tam tancovali spolu s Pulisicem. Takže Je tam hrozně moc jako proměnných věcí a teďka otázka, kdo to bude, jak to povede a o těch lidech prakticky toho moc nevíme, no, takže asi je rozumnější si počkat a pak dělat nějaký závěry za pár měsíců. Posuňme se už ale na to ihrisko naše obľúbené. Začneme naším, alebo mojím hlavně teda velkým obľúbencom Romelu Lukaku od slávného rozhovoru teda nám toho veľa neukázal. Vlastne od zápasu z Liverpoolu, ktorého nenaskočil, má 2, 4, 6, 7 odohraných zápasov, 0 gólov, plus proti Burnley sedel na lavičke. Najnovšie sa Tuchel vyjadril, že Romelu stále hraje veľkú roli v našich plánech, možno ne tak veľkou, jak by si přál, a ja to chápu. V tuto chvíli ale není prostor na to byť roztržitý nebo sklamaný, skrátka není. Toto povedal Tuchel vlastne o útočníkovi, ktorý stal 120 miliónov, hovorilo sa o ňom, že vlastne bude tým posledným dielom do skladačky. Zjavne sa ukázalo, že ním Lukaku teda nie je. Vraveli sme, že ten rozhovor tomu nepridal, že na seba ušiel zbytočne veľký tlak. To sa vlastne ukazuje u fanúšikov, ktorí na ňo proste zápas čo zápas neskutočne nadávajú, kidajú na neho. Nezabúdajme na legendárny zápas proti Crystal Palace a 7 dotykov, z toho jeden teda bola rozohrávka, tomu tiež veľmi nepridalo. Ľubo, otázka na teba, ani nie, či si spokojný s Lukakuom, lebo to by bolo veľmi jednoduché, ale pôjde podľa teba v lete Chelsea po útočníkovi? Aktuálne teda number one strikerom je Havertz, ktorý má brutálnu formu v Premier League, ako brutálnu, no 5 zápasov, 4 góly, 1 asistencia, je to viac ako
ako doteraz, čo sme od neho videli. Je toto odpoveď dočasná, alebo proste Havertz bude aj odpoveď dlhodobá? Ja neviem, buď ten Havertz proste toto, ja si myslím, že to hodne, že to hodně záleží na tom, jestli by přišel Rice, což možná zní divně, ale já si myslím, že příchodem Rice by se změnil herní styl Chelsea na klidně 4-2-3-1, 4-3-3, kde už ten hroťák je potřeba. Momentálně v tom systému, prostě, který my hrajeme, ten hroťák typu Lukaku je absolutně tam navíc, nenapadá. V podstatě není schopný využít těch jeho předností, což je výbušnost, rychlost, protiútoky, určitě to není, což jsem se sám přesvědčil, není to mezihra, není to prostě nějaký jeden, dva rychlý doteky, není to prostě nějaká dobrá nahrávka, on potřebuje, možná jsem si trošku naivně myslel, že by mu to mohlo fungovat s Wernerem, který by mu mohl nahrávat, no tak ten úplně ten jako je navíc na tom hřišti, takže v podstatě, kdyby měl hrát spolu, tak hraješ v osmi, že jo, nebo v devíti. Stačí, že že to, no ne, je to prostě tak, jako Werner teď hrál proti Bradfordu a všechny jeho statistiky jsou celý nula, kromě ztracených míčů asi 21, jo. A prostě plus bych udělal novou statistiku, zastavený náběh, protože jsou fanoušci, kteří furt po roce a půl se ho zastávají, že není Fabregas a není Mata, ty vole, a není nikdo, kdo mu to nahraje. No tak Werner jde sám na bránu a běží tak výklusově, že prostě každý normální stoper Premier League ho doběhne, samozřejmě ho vyskluzuje, zablokuje mu to, jo. Nevím, jestli prostě se bojí do těch soubojů, řekl bych, že i někdy, jo, nebo jestli v sobě má nějaký blok. Mně prostě přijde, že když tě trefí někdo v Bundeslize, jako Sule 100-kilovej, tak je úplně jedno, že jsi v Bundeslize nebo v Premier League, nevím, asi je nějaký vyblokovaný. No ale abych se vrátil zpátky, tak si myslím, že kdyby přišel Rice, což možná s Koundem budou hlavní přestupový cíle, tak v první řadě není na dalšího útočníka. Si myslím teda, i když by se prodal takový ten Deadwood, což může hodit třeba, nevím, 60 milionů, hlavně to uleví třeba na platech velmi, ale pak druhá otázka je, koho koupit, prostě, co je na trhu. Teď jsme si mysleli, že kupujeme jedinýho volného ověřeného útočníka, který měl přinést ty góly a nepřinesi, takže co si koupíš? Davida zlil, nechytne se, Osimhena, nevím, Izak, strašná sezóna, nevím, jestli by se tam hodil, já si myslím, že se nebude kupovat útočník. Jakože když přijde Rice, tak zůstane Lukaku, bude se hrát 4-3-3, třeba bude hrát Havertz na desítce, nebo bude se točit s Lukakuem, kterýmu by tohle mohlo sedět víc, anebo si myslím, že není jako co koupit v podstatě pro Chelsea, že radši to nechají s Havertzem na hrotu. Mm-hmm. Hele, a co Tejmy a jeho návrat? Je ve hře, není ve hře? Vím, že ta klauzula je až příští rok. Já to můžem doplnit, mám tu připravené o něco o Tejmym. Vlastně ten už byl aj novinármi na to opýtaný a povedal, že v tuto chvíli se o tom až moc mluví, kto ví, co přinese budoucnost. Samozřejmě jsem vyrostl v Anglii a jsem kluk z Londýna, takže se možná jednoho dne do Premier League vrátím. Právě teď se soustředím na moji práci v Žímě. Uh-huh. Tá výkupka je 80 miliónov, ale od ďalšieho leta pre Chelsea a popravde nevidím dôvod, prečo by sa mal Tejmy, ktorý bol takto v úvodzovkách vyhodený z tej Chelsea, tak prečo by sa mal po roku vrácať do toho istého týmu? Ťažko říct, no. Ja si myslím, že není nic víc Chelsea vec, než že by sa měl vrátiť hráč, ktorý ho vyhodíš tak za 100 mega, 80. Otázka je presne, jak ty říkáš, proč by to měl udělat, protože už je to tam i ta v podstatě linka s tím Lukakuem, který odešel teda úplně brzo, ale taky se z něj stal, což Tejmy má nakročeno úplně ve stejné vlastně lize, aby se z něj stal super hráč, i když teda úplně v jiném systému a koukám na teď na Řím i kvůli Mourinhovi, kvůli Tejmu a musím říct, že se velmi zlepšil, nebo prostě jestli je to tou ligou, ale já si nemyslím, že prostě když dáš v jedné lize 25 gólů a přijdeš do Anglie, že prostě ta Anglie je tak strašně těžká, abys tam nedal prostě 25 gólů. Ono to je psychicky hlavně těžký. Říkám, on to je fakt o té psychice. Že ty hráči nezapomenou hrát fotbal prostě. Jo, pak se koukáš na ty záznamy z tréninku a ty fréři, co tam předvádí prostě s těma míčema, tak to je něco neuvěřitelného, ale takže otázka, jestli on sám by se chtěl vrátit, třeba, já nevím. Já tomu nevěřím, popravdě. Já si myslím, že by se 100% chtěl vrátit. Kdyby přišla nabídka, tak 100% by šel. Já si možná myslím, že jakoby taky, no, že prostě, jako proč ne, no.
Hlavně by tam přišel v jiný pozici, že jo? Přišel by tam jako, jako jednička prostě, no. Jako asi by se vrátil, ale... Ale teďka v letě je to asi stejně reálný, protože Mourinho je přesně ten typ, který ho nepustí za žádnou cenu. A musel by tu sezónu zopakovat, ale na druhou stranu, kdyby tu sezónu zopakoval a příští sezónu dal zase 20 plus gólů, tak jako by bylo taky už hodně na uváženou. Mě bude další sezóna, ho tam nechat a nechat. Ale bez útočníka problémová pre Chelsea, když vidíme, co se tam vystraje teraz. Tak pokud by Havertz pokračoval ve formě jako teď, tak... A veríš tomu? Jako já si myslím, že jo, jako ten Havertz podle mě je jako výborný hráč, prostě tam... Kolik si myslíš, že dá gólů v Premier League příští sezóně? Havertz? Pro mě 3 a dá jich třeba 20. Jsem říkal, že Lukaku dá 15 a má hovno. Hele, nevím, jako tam je strašný rozdíl v tom, že v ten Havertz za těch šancí se fakt dostává, ale prostě není ještě tolik schopný je všechny proměnit a potom prostě ti dá šanci jako proti Newcastle, kdy zalepí svíčku... Ze stropu mu spadne na nohu a dá prostě gól, jo. Ale řekl bych, že 15, prostě 13, 14 gólů by mohl dát, což samozřejmě furt není to, co prostě potřebuješ, aby si hrál o titul, no. Yes. Jako, já klidně z toho půjdu do sázky, že dá méně jak 15. No, to já si myslím, že nedá víc než 15, no. Jako spíš určitě. Ale 15 je furt výherní pro tebe. 14 už není. Co? Klidně. Yes. Tak Vilko nám vymyslí o co. Fíha, ja nie som na to veľmi dobrý. Nebo Marek. Marek môže, no, by na to lepší asi. Na to vymyslí, nebo napište nám do komentářů, o co se máme vsadit s Lubošem. Když dá Havertz 15 a víc, ne. No. 15 a míň. Tak vyhráš ty. Vyhrává, ne. Jo, sorry, 14 a míň. Tak vyhrávám já, když dá 15 a víc, tak vyhrává Luboš. Je to tak? Tak vymyslete nám do komentářů, co máme udělat, a něco normálního, jo? Jakože ne žádný YouTubeový hovna, ale něco. Tak co my máme s Vlkem také ty sázky, no? Určitě ano. To říkám furt. Marek, čo ty a Lukaku a ty možné alternativy na jeho post a vlastně my se to ještě ani s chlapcami o tom nebavili, ale či si myslíte, že je možné, že teda Lukaku odjde už po jednej sezóne, tak k tomu sa môžeš vyjadriť, máš priestor. Myslím, že kluky asi víc nedoplním, Lukaku prostě zatím předvádí to, co předvádí, moc mu to nepomáhá, prostě zkrátka i ten systém, všechno prostě... Nelepí to. Nelepí to. Myslím si, že s tým Abrahamem návrat asi je podle mě možný za nějakou určitou dobu, to je, jak říkal Luboš, to by byla klasika pro Chelsea, prostě prodat za levně, koupit zpátky za draž. Každopádně, já se bojím stejného výsledku trošku, no, já jako nevím, no, trošku se bojím stejného výsledku, hodně to takrát dopadlo a nedopadlo to potom. A alternativy, jako nějaký momentálně nikdo nenapadá, jo, i ten minulý rok to bylo takový, že jako kdo, nakonec to nenobil Lukaku a nedopadlo to, fakt nevím, myslím si, že Havertz, ten bude mít formu a potom má formu a má na to opravdu, myslím, že fakt talent ten první rok prostě mu neset, i covid byl a všechno a teďka prostě pod Tuchelem hraje úplně skvěle a myslím si, že se takhle udrží, každopádně, teď jsme většině, co byla ta poslední otázka. Neviem ani, predávať Lukaku. Je to možné podľa teba? Najviac platený hráč má nejakých 18 miliónov. Ja si myslím, že po roku asi ne. Tomu moc nevěřím. Ale jestli příští roku fakt nesedne, tak půjde. To nevěřím. I že by zůstal. Sám by se chtěl vrátit do Interu, to je první věc. No, to je pravda. No, upřímně řečeno, jo. Číst spekulace o tom, že je schopný si stáhnout i plat a všechno, aby se mohl vrátit do Interu, asi neberu úplně jak extra vážně. Myslím si, že teď se na tom internet krmí a ten se krmí na všech těch debatách, takže těžko říct, ale nevěřím, že asi tohle ten rok, že by ho i... Zase na druhou stranu je nový majitel, ale fakt nevím, jako no. No taky bude i na těch majitelích, si myslím, i trošku, jo. Zase na druhou stranu by tam Abramovič, tak asi bych nepouštěl po roce, co jsem investoval 120 do někoho a pak ho pustím zpátky. No, se ani netroufnu říct jako částku, za kterou by mohl jít zpátky, jo, takže nevěřím, že by měl jít ten rok už pryč, tomu jako nevěřím, hlavně jako
Chelsea by musela teoreticky někoho sehnat, jo, i přestože prostě se způsobem nemá ty výsledky, tak furt je tam nějaký backup, že když teda nemůže Havertz, tak furt tam někoho máme, jo, s Wernerem, takže to je prostě jako to, no. To je, aspoň minimálně takhle, opravdu mi musel jako někdo přijít a nenapadám někdo, přijde, já nevím, jak se vyslovuje, Broja? Nebo Brocha. To může být určitá konkurence, ale nevěřím, že kvůli tomu by měl Lukaku odejít. Tak odejde Werner minimálně, že jo? To určitě, to počítám. O tom už jsou i spekulace, že se domluvá s Dortmundem. Podvodník. Jestli si Dortmund za něj dá 40, tak jsou to absolutně. To se vyplatí. Ověřený hráč z Bundesligy, kde ho najdeš? Je to pravda. Ale nezabudneme na to, že Werner má strašně velký plat, je třetím nejlepší platěným hráčem Chelsea. Po dvojke Lukaku Kante, takže... Musel by ho stáhnout, no, ale nevěřím, že je spokojený s tím, jak hraje. Jako, no to určitě už, jako furt je na lavičce, to i ten Lukaku dostane víc šanci, jak on. Určitě ano. Luky, co ty a Lukaku odchod? Myslíš, že je to reálné? Má nějakých, je nejlepší platěný hráčům Chelsea, podotýkám, a stál 120, či kolko? Yes, je to hrozně brzo. Já bych mu určitě ten rok ještě dal, abych ho prostě neodepisoval po jednom roce. A v jaké pozici by si mu dal ten další rok, keď vidíme, co předvádá teraz? Může se Chelsea spoliehnout, že toto bude jejich útočník číslo jedna? Další rok? Já bych se vůbec nebránil tomu, kdyby se útočník nekupoval a byla tam trojka Lukaku, Havertz a Broja. Mm. A já tomu Brojovi upřímně moc nevěřím. Mně přijde takový jako bojovnej kluk, který je super do týmu, který bojuje o střed lomeno druhou polovinu tabulky, že tam jako vypadá fajn, tam je dobré, já mu nevěřím, že on dá dva... Hele, může se posunout, může se ještě změnit a tak dále, jo? To se samozřejmě všechno může stát, ale nevěřím tomu, že by to mělo být teďka úplně nějak v blízké budoucnosti. Tak Broja má 6 gólů zatím v Premier League. No právě, to je přesně tým, jako je Southampton, ku všetké úcte k ním, prostě nie je to tým, ktorý má nejaký veľký tlak na sebe a má vyhrávať trofeje. No jasný, a zároveň, ale ta kvalita tam není zase taková, že jo. Jako takhle, ono pustit toho Lukaku je prostě, jinak to řeknu, pokud by přišla zajímavá nabídka, tak bych si dovedl představit, že ho pustí. Ale nevěřím, že přijde nabídka. Takže 7D. A to prostě nepřijde. Ani tak myslíš formou nějakého hosťování? To by Inter mohlo být pro Inter zajímavé, že opcia alebo něco. To už by nebylo zajímavé. To vůbec tyhle ty italský opcionáři, nazdar. 700 mega nebo si hrají svoje odchovance, kteří tam nehrajou. To nesnáším. No. Já to taky jako nemám rád. No. Na druhou stranu, kdyby zaplatili full plat, který u Lukaka fakt obrovský... Hele, ono zase hrozně by záleželo takhle. My takhle tady můžeme hodnotit, co chceme, ale mě by zajímalo, jak je na tom Lukaku. Chce vůbec tý Chelsea zůstávat? Má motivaci tam zůstat? A tohle je na konverzaci Tuchel versus Lukaku. Takže já bych to asi zhrnul tak, že pokud Lukaku fakt má zájem zůstat tý Chelsea, tak bych mu dal tu šanci znova. A plus bych to doplnil o toho Broju, který by mu jako kryl záda, plus je tam Havertz, který může zahrát jak pod ním, tak i teoreticky v tom útoku, kde teďka jakoby se mu daří. Já tě len skočím, zájem zostať, podle mě má veľa futbalistov v těch top týmoch, ale když na to jednoducho nemají, tak to, že mají záujem, podle mě je dostačující. Hlavně... Ale tak Lukaku na to má, tam není o tom, že by na to neměl. Mě mistr Alonso, ty vole, vůbec. No, jako, hele, mně spíš jde o to, jestli to, co říkal v tom rozhovoru, bude jeho touha v létě reálně odejít. A víš, a to už prostě jako trenér to vycítíš z toho hráče, jestli si říká, hej, chci to tady dát, že dám tomu ještě rok, víš, zkusím prostě protrhnout v vozovkách tu smůlu a budu makat a tak dále. A zároveň uvidíš, jak se bude chovat na tréninkách do konce sezóny. Víš, tohle z pohledu trenéra prostě poznáš. Mhm. A to je za mě to nejdůležitější. Pokud ukáže ten zájem, to, že fakt chce, tak bych mu dal ještě ten rok šanci. Pokud ne, tak jako jediná šance na odchod je hostování s obcí. Jako přímý odchod je absolutně nereálnej. Mm-hmm. Mm-hmm. Možno keby se nějaký zblázl, nějaký Newcastle alebo někdo. No jo, jedině. To bych si dovedl představit, že prostě Newcastle by uletěl a dali by tam 80. Atletico Madrid, ty mají rádi hodně útočníků. To je pravda. Atletico Madrid, to jsou jakože kluci ze zkušený pětky a ty jako jsou hodně bojovní, co se týče přestupu. Ty jsou jako schopní kopit Diego Costu, který ty vole měl jednu nohu za 70. Mm. Takže jako a potom Moratu za 60 za rok. Takže jako
Atletico, to jsou jako velký páni a ty si myslím, že to je nebo takhle, Chelsea nejradši po tebe musí obchodovat s Atletikem, protože to, co pro ně udělalo Atletico, pro mě neudělal snad ani Abramovič. Adam. Jako koupit dvojici vymřelej Morata s Kostou, koupit za nějakých 130 mega, to je velká Tak pánu. Na druhé straně zase Chelsea platí Saulovi celý plat, nějakých 20 milionů skoro, čtvrtý nejlepší platěným hráčem, totiž asi Chelsea. Koko, Saul má 20, kde to vzal? To mě, čtvrtý nejlepší platěným hráčem je nějakých 17 možno, alebo kolko. Ty no tak kokos. Oni tam mají strašný rakety, že jo. Ty piče. Takže na druhé straně Chelsea jim to pěkně vrací, no. Jo, tak oni se také vypomáhají, no. Bude potřeba podporovat kluky zkušený pět. Každopádně asi se zhodněme teda, že Werner končí, čo by tretí nejlepší platěným hráčem. Tam je to asi jasné, Lubo, ne? No jasný to. Ale to je i pro něj jakoby prostě dobře, on to se ještě jako nepovedlo, bohužel. A přitom jsme všetci byli z toho unesení, keď Werner přicházal do Chelsea. Je to tak, no, ale já si myslím, prostě půjde do toho Německa nebo kamkoliv a dá zase těch 20 gólů, prostě dá. To já si myslím, že jemu tam je dobře, nebo prostě jo, je to o té hlavě, nevím. Věřím tomu, že bude dobrý v tom Německu. Marek, něco ještě k tým útočníkom, alebo k Wernerovi, Havertzovi, popřípadě k někomu jinému z té ofenzivy máš ještě? Alebo se můžeme posunout? Asi ne, věřím, že tak nějak jsem to všechno. Teď jsem si vzpomněl, nevím, jestli to byla spekulace nebo co, tak snad Inter má snad zájem Bulukaku na hostování, snad mám ten dojem, že byla spekulace. Ale... No a pustili byste ho teda na hostování s nepovinnou opciou? Jako já ne, jako prostě z principu ne. Přesně, prostě odchod, buď jako v sebe snažím odchod, tam fakt jako hostování po roku, co se mu nevydařil, ještě zpátky do Interu, to je prostě směšný. A někdy by tam byla nepovinná opcia 80 milionů a víme, ako se Lukakovi darí v Taliansku, ani tak ne? Ale... Inter by to stejně nezaplatil, kámo. A tak na rok už možno ano. Ne, tak zase nemůžu být v krize non-stop teda. Ne. Hele, takhle, za mě nepovinná opce, nebo takhle, povinná... Takhle, kdyby tam byla nepovinná opce s tím, že pokud Inter vyhraje ligu, tak je povinná, tak bych nad tím přemýšlel. Mm-hmm. Ale jinak je povinná, alebo teda predaj priamy. Tak? Jo, za mě jo. Mm-hmm. Dobré, no. Tak se zhodněme. Je to jak hostování Coutinha v Bayernu. Všichni věděli, že ho prostě se jej nekoupí. No jasné. A tak Lukakovi věříme trošku více, že se chytí v... To jo, ale nevěřím Interu, že za něj dá skoro 100 mega. Však oni to za to koupí 5 hráčů v Itálii. To je pravda. Ale raz Lukakova už koupili za 64, tak kto vie, možno ještě priplatí raz. No, byl o 3 roky mladší, kámo. To je pravda. O 4. A o 30 kg ťažší, ale pozor, o 30 kg ťažší, pozor na to. No, když teďka by sice ušetřili za dovoz, ale... dovoz. Dobre, poďme na Rudigera, ako iste viete, Chelsea aktuálne nemôže predĺžovať kontrakty, minimálne teraz asi do mája, kde by sa, alebo do kvietna, kde by sa to malo teda rozhodnúť, kto bude novým majiteľom a potom sa musí začať tie jednania, alebo vlastne sa to musí nejako schváliť, neschváliť. Špekuluje sa už o tom, že vlastne sa Rudiger stretol s zástupcami Barcelony. Ľubo, ako to vidíš ty s Rudigerom, riešime to už rok prakticky, ale aj stále sme bližšie k tomu, že blíží se konec kontraktu, on stále nepodpísal. Ostane, neostane? No, jako s tou Barcelonou jsem to četl a pak se vlastně psalo, že ty peníze, co on chce, což je hlavní, to jeho, podle mě, to jeho hlavní motivací, proč to tak trvá, to jsou prostě peníze, chce poslední velkou smlouvu, takže mu Barcelona nedá, což jsem si já tady osobně myslel. Já nějak tomu věřím, že se domluví v té Chelsea i s těma novýma majitelema. I jsem někde četl, že pro ty majitele nový je to priorita společně s tím stadionem držet Tuchla a podepsat ty hráče, co tam jsou. Samozřejmě pokud, říkám, přijdou třeba ty Ricketts a může mu to třeba vadit, že tam byl rasismus smířený na muslimy, pochopitelně by se tomu nikdo nemohl jakoby divit. A může třeba si říct, hele, tak to si jako, to jako smůla, já prostě tady nebudu podepisovat papír s někým, kdo, i když ty stop přesně neřek, tak prostě je to svůj táta, nebo já nevím, strejda, nevím, jaký tam mají mezi svou propojení.
I to se může stát, oni, podle mě ty muslimové jsou v tomhle tom dost jako radikální a v podstatě asi každý, kdokoliv, kdo vyznává tu víru, ale přijde mi, že tomu, ty muslimové jsou hodně, že to i hodně ukazujou, společně ten, jak je ten Ramadán propletený do toho fotbalu a hodně lidí je sleduje na sociálních sítích a tak dále, tak by to nemuselo být, ale pokud třeba tohle překonají, tak si myslím, že podepíše. Mm-hmm. O tom, či vlastne dať Rudigerovi kontakt alebo nedať, sa asi baviť nemusíme, je proste famózny stoper. Marek, ako to vidíš ty, podpíše podľa teba Rudiger v Chelsea, alebo myslíš si, že to vábenie iných tímov tam jednoducho bude väčšie? Môžem spomenúť napríklad Real Madrid, ktorý by ho teoreticky mohol vziať. Ne, věřím, že Rudy podepíše. Myslím, že byly i spekulace o tom, že vlastně už se nějak domluvili, jenom že pak to nějak zastavili právě ty blokace právě kvůli Abramovičovi. Mm-hmm. Takže já věřím, že to je v podstatě otázka jenom času, bude tam teda ty peníze a tohleto, pak do toho teda může hrát nový majitel samozřejmě roli, a myslím si, že Rudiger je v Chelsea spokojený, myslím si, že pojede dál, myslím si, že Chelsea se mu to líbí a celkově jeho vztah jako s Chelsea je takový, že jako nevěřím tomu, že by nepodepsal. A myslím, že podpíše i kontrakt znížený, alebo těch 300 tisíc, či kolko chce, tam prostě jednoducho bude na té smlouvě. Já si myslím, že jestli se domluví, tak to na těch 300 nebude, bude to samozřejmě zase nemají to a takhle, ale nevěřím, že dostane to, co chce, tomu nevěřím, myslím, že tam bude už nějaký kompromis, myslím, že už se v podstatě i nějakým kompromisu tak jako téměř skoro dohodlo, ale podepíše, věřím, že jo, myslím, že už je to fakt jenom otázka času, prostě koncem dubna se učí majitel a tohoto bude naprostá priorita. Mhm. Nebo ty si tam něco chcel ještě doplnit? Ne, já jsem chtěl říct, že Stones hraje prvýho beka dneska. Koukám na to akorát. Máme ještě... A vypadá to, že Bernardo možná na křídlo. Těšíme se na tuto jazdu, máme ještě nějakých 15 minut, tak to ještě využijeme. Luky, ty by Rudiger máš ponuky na stole, dá se povedat, že prakticky skoro od každého týmu na světě. Vybral by si Chelsea, alebo by si pokukoval po někom jinom, zvlášť teda v době, kedy do mája ještě nemáš jisté, či ti to nový majitel vůbec dá? Určitě bych pokukoval, ale jenom z toho důvodu, že není jistý, jestli dostane tu smlouvu. Ale pokud by ty podmínky byly podobný, anebo jenom o trošku nižší v Chelsea, tak by 100% zůstal v Chelsea, v jeho pozici, jednoznačně. Má výbornou pozici, je tam fakt hvězda v té Chelsea, je tam branej jako hvězda, je to jeden z lídrů kabiny. A takže žádný Real Madrid, tam... žádný Bayern Mnichov, vůbec by to mě lákalo? Barcelona. Hele, je to složitý. Jako Real Madrid bych 100% nešel, skrz to, že je tam Alaba s Militaem a fungují dobře, proč by to měli měnit? Nevidím k tomu dobré, důvod. Dobré, fungují, ale ani jeden z nich nemá... Rudiger je za mě lepší. Tak to je jasné, tak to je myslím každému jasné. Ale fungují jako fajn a proč by to měli měnit? Lebo je zdarma? Hele, nesmíme, jako to jo, ale nesmíme zapomínat na to, že před příchodem Tuchela Rudiger prostě nehrál dobře. To je pravda. A Tuchel mu zachránil kariéru. To je těž pravda. A to je věc, nad kterou by ani Rudiger neměl zapomínat. A ne, že by mu měl být vděčný a teďka mu líbat prdel, ale mohl by. Spíš... Může si dělat, co chce. Ale spíš mi jde o to... Víš, co když v Reálu by to bylo zase... Nebylo by to tak dobrý. Víš, že zase nový systém a tak dále, všechno jiný. Ancelotti nestřídá, což zapomene, že tam je. On tam dává furt stejnou sestavu, že ho nikdy nevíš. Takže... Ale má by ten vysněný kontrakt. Jako pro mě nemá smysl, aby šel někam, kde nebude první jméno na soupisce, jako je v Chelsea, že jo? Protože... Tak v Reále by bylo podle mě. A tak třeba v Barceloně by byl, v Bayernu by byl taky jako první jméno. Přišlo komický, kdyby Christensen utek do Barcelony a posadil ho Rudiger znova zpátky na tripu. To by bylo hodně zkušený, ale, no. Asi, jako v Barceloně asi jo, no, ale v Reálu, to nevím, točení, PSG, asi by hrál, i když Marquinhos Kimpembe, to je docela... Kokos, no nevím, jestli vyhrál v Paříži. Jako za mě je lepší individualita než oba dva, ale no, oni spolu hrajou ty vole několik let, jo. To jako... proto a on hraje fakt extrémně zápasu, ten Rudiger, on hraje i Carabao, on hraje FA Cupy, on fakt je... Za mě je skoro ten Bayern v hře, no.
Bayern taky. Ale Bayern je zajímavý, no. Bayern je hodně zajímavý. Ale já mám pocit, že tam to padlo už dřív na tom platu, že? Mu... No, tam... Jako, já oni mu nabízeli 8 mega, myslím, stejně jako Barcelona a vím, že to tehdy, když se říkalo, že podepíše v Chelsea, tak to měl nějakých 11 necelých, plus samozřejmě bonusy. Nebo tehdy, jako když se psalo, že už byl domluvený, že jediný, co řešili, tak je podpisový bonus, který asi bude teda dost tučný, tak to bylo nějakých necelých 11 mega ročně pro něj. Ale na druhé straně zase utekajím Zíle, situace v obraně je katastrofálna, potřebují to lepiť a Rudiger je zdarma. Hej, tak ja nevravím, že je to trošku asi mimo Bayern tých 300 tisíc, ale na druhej strane oni fakt toho stopera potrebujú, Rudiger je Nemec, podľa mňa to dáva to zmysel, podľa mňa aj z ich strany, že by to preplatili. No, aspoň takto ja vnímam, neviem, Luky možno ma doplniť kľudne. Ja som myslel, že Bayern je ako, že to vyjde, no, když sa začalo, že to, ja som presne čekal, že proste oni po ňom púdu, on tam púdu, ako. Mhm. Hele, jako takhle, Komanovi dali 17, takže jako no jestli Rudiger má mít to 19, tak jo, samozřejmě touhle logikou, ale já si nemyslím, že mu Bayern ty prachy dá, no, že oni to mají fakt i nastavený, takže hele, největší přestup v historii Bayernu byl Lucas Hernandez, který se prostě nepovedl. Dostal obrovský plat a stál obrovský prachy. Rudiger by byl sice zadarmo, ale měl by obrovský plat. A já osobně být v kůži Bayernu, tak 100% jdu po Rudigerovi a i z pohledu Rudigera by mi ten Bayern dával největší smysl. Na druhou stranu, proč mít to, co prostě funguje a v Chelsea to funguje. Kvůli peněz. Ale v Bayernu nedostane víc peněz než v Chelsea. To je blbost. Jako ono se tak nějak tomu ukázalo, prostě nevěřím. Ve finále ta nabídka té Chelsea ještě nejlepší. Že? Nebo je prostě, že maximálně to dorovnají. No. No, že prostě já nevěřím tomu, že a i kdyby, tak to bude prostě o 1 milion víc, to už mu je podle mě úplně jedno. Takže za mě do Bayernu by to nebylo finanční rozhodnutí, ale sportovní a tam je to otázka, máš mít tu, já nejsem úplně fanoušek toho, že za každou cenu máš furt něco měnit, jakože víš, že v Chelsea mu to prostě funguje, je na druhou stranu takhle, zase chce vyhrávat tituly, jak moc velká šance je, že v Chelsea vyhraje titul, na to je taky důležité se podívat, prostě ne kvůli tomu, že by Chelsea byla špatná, ale je tam prostě nabitej Liverpool City, jestli vyhraje ligu, no to je jako velký otazník, no, zatím Luky nám vypadl, alebo iba já ho nepočujem. Taky neslyším, no. Píči, já jsem si vypil mikrofon, sorry. Kouzelník. Kurva, nevím, jak se mi to do píči povedlo, ale povedlo. Jsi čaroděj. Co jste slyšeli jako poslední? No, či se mu to podarí vyhrať vlastně v této Chelsea, tu Premier League teda. No, to je jako docela málo pravděpodobný, no. Nebo nevím, jak to vidí kluci, no. Ale jakože minimálně... Takhle spíš bych to řekl, takže když jdeš do Bayernu, tak je velmi pravděpodobný, že vyhraješ titul v Německu, že jo? Jo. Jo. A jakože, hele, nevíme, co bude za 3 roky. Otázka je, jak dlouho tady bude Rudiger, jo? Že prostě, jako nevěřím tomu, že v další sezóně by měla titul vyhrát jako Chelsea, že to jako minimálně ligovej, že můžou vyhrát ale klidně znova tu ligu mistrů, to klidně můžou jako obhájit, jo? Ale v té lize to by musel prostě tam, musel by stát víc věcí, protože ten Liverpool ze City jsou fakt nabitý několik let a jsou hovada. A viděli jsme, že i když Liverpool jeden rok vypad, tak tam bylo hovadácký City. Takže i kdyby třeba příští rok vypadlo jako City, tak prostě pojede Liverpool a oni jsou magoři tyhle dva týmy. Takže tam jako aby vyhráli Chelsea titul, oni klidně můžou být druhý a bojovat dokonce, ale prostě podle mě tyhle dva kádry jsou pořád o dost dál. Takže z tohle pohledu je to takový, že možná si může říkat, tyjo, ale chtěl bych mít, víš, v tom CVčku víc nějakých ligových titulů, zároveň je hezký říct, že prostě seš prostě Němec, tak vyhraješ jako Bundesligu, že jo. Nevidíme mu do hlavy, no. To jsem vlastně vůbec neodpověděl. Děkujem za vyčerpávající odpověď. Jo. Politicky. Hodně jsem mluvil, nic jsem neřekl. Máme nějaký posledních 5 minut, tak bych tak ještě tak možno v rýchlosti prešiel. Azpilicueta teda nepodpísal, bol mu predložený kontrakt, protože byla tam vlastně predložená, no byla tam uplatněna ta opcia, odohraný počet zápasů. Christensen teda definitivně odchádza a posadí ho potom vlastně Rudiger.
ďalší rok. Čo sa možno ešte dosť rieši, tak fakt skratke, je možno nejaká revolúcia v zálohe. Riešime teda pokročilý vek, poviem to pokročilý, no. Jorginho 30, Kante 31, Saul, teda hosťovačka, nebude oplatnená opcia. Riešia sa aj výkony týchto záložníkov, možno s výnimkou Kovačiča. Stále je v hre príchod Declana Rice, ktorého chce moje 150 a povedal, že aj tak nebude na predaj, takže vlastne chce asi viac ako 150, čo je úplne šialené. Je tam Gallagher, možno aj nejaké ďalšie mená, tak skúsme tak trochu v rýchlosti, Ľubo. Čaká nás trošku taká revolúcia v zálohe Chelsea, tento prestupák, budú tam veľké zmeny. Ono dosa hovorí o tom, že aj Jorginho by mohol teda opustiť Chelsea a odísť napríklad do Juventusu, pretože aj Jorginho má kontrakt iba do roku 2023, podobne ako Kante. Je to tak, no. Já se teda osobně myslím, že jeden z dvojice Jorginho Kante už půjde a viděl bych to spíš na Jorginha, kdy prostě to je tak strašně specifický hráč a ten Kante, i když tu formu moc nemá a v lize se mi nelíbí už pomalu druhý rok a přijde mi prostě, že pod tím Tuchlem... Kus, byl ještě teď favorit na zlatý míč? No to byl, no. To je jasný, no. Protože jsme se tady o tom bavili, že Tomáš Kanté, všichni ho milují, že a tak, ale... Já jsem si jenom chtěl popíchnout. Ale... Odohrá dneska životný zápas v Lige majstrov, že opět vyhrá za tu loptu další rok, to je něco neuvěřitelného. No, ale pokračuj, máme málo času. ale ne, že prostě on má něco to navíc, přesně to, co třeba předváděl prostě v té Lize mistrů, že tam byl nejlepší hráč tý Chelsea a Jorginho jasně vyhrál všechno, v podstatě Euro, tohle Ligu mistrů jasný, ale myslím si, že ten tým bez něj zvládne fungovat, i když pak prostě někdy se na to koukám, říkám si, tyhle, tam by se tak hodil někdo, kdo prostě neodmázne míč někam do autu, jako třeba Kanté zrovna, ale čekám, že jeden z nich dvou odejde a že i kdyby neměl přijít Rice, tak prostě jednoho z nich nahradí Gallagher, který je takovej napůl mezi nima, i na to, že má poměrně slušný ofenzivní čísla. Tak bych i řekl, že je spíš přesně takový, ne Kante, ale trošku i do jeho jakoby, takový dělník, prostě tam běžím a tak. No. Tak víme, že v West Bromwiche hrál takovou tu bojovnou osmičku, jo, aj, jo. Takže s tím asi problém mať nebude. Marek, čo ty teda, asi se zastavíme při tom Jorginhovi a Kantem, je čas jednoho z nich pustiť? A tiež im končia kontrakty, to treba spomenúť vlastne obom, takže je vlastne posledná šanca ich nejako speňažiť a obaja by ešte mohli mať celkom zaujímavú cenovku na tom trhu. Ja verím, že jo, a jestli to opravdu niekto bude z tej tý dvojice, tak verím, že to spíš bude Jorginho. Myslím si, že N'Golo je proste N'Golo, ten proste podľa mňa zústane, Mateo Kovačiš podľa mňa ten proste v Chelsea úplne sa dostal na inú úroveň, myslím si, že zná, když tam je a není, všetko práve Gallagher. Kdyby přišel ještě Declan, i kdyby měl Declan přijít až příští rok, kdy mu vlastně vyprší smlouva, jestli říkám správně, ten taky už nemá smlouvu na moc dlouho, ne, Declan? To se mi právě tě zdá, že mu končí kontrakt. Já myslím, že mu končí 23, no. Já se směju bez demu, že oni tady dělají borce, že jo, a pak prostě půjde zadarmo, že nazdar. Právě, takže jako na to dostanu právě je šance někoho prodat. Nebo pak to může být, jako, když to řeknu, hodně hloupě výměna, zdarma Jorginho, zdarma Declan, samozřejmě to je otázka. Každopádně je to dost možný, no, že půjde Jorginho. No. 24 a plus tam je opce na další rok. Aha. Takže to ještě na hodně dlouho. Tak to je ještě dlouhá doba. No. A i s tou opcí, takže vlastně 25. Takže jak se poví, 150 je úplně adekvátní tím pádem. No. Dobrý. Vlastně nepřijde. Vlastně nepřijde. No uvidíme, no. Už i ty zápasy poslední Jorginho, neříkám, že jako nehraje, ale tady ještě koukám na ty jeho minutáže, tak taky už prostě už se tam dost jako prohazuje, dost spolíhá i na mladší hráče. A myslím si, že Jorginho bude jeden z prvních vlastně, kdo půjde, no. Otázka, kdy třeba potom půjde N'Golo po čase, ale asi taky bych víc věřil, že půjde Jorginho, no. Luky, čo ty a predaj třetího nejlepšího fotbalistu na světě? A tiež to, či by si radšej nepredával toho Kanteho, na ktorého podľa mňa menší spoľah aktuálne, čo týka nejaké minúta, že často zranený, nešiel by si radšej do predaja Kanteho, ako do Jorginha? Zasi vypol mikrofón určite. Hezký. Je to tak? Já bych se asi nebránil prodeje ani jednoho, neříkám, že obou najednou, jednoho z nich bych se nechal
ale asi by mi bylo skoro jedno, kdo z nich, protože na Kanteho prostě není spoleh, ten je furt zraněný a upřímně jako kolikrát jsem ho viděl zahrát nějak jako top zápas, tak to bylo naposledy s Realem, to už je skoro rok. A nepřijde mi, že by byl v Chelsea až tak jako klíčovej. Hele, záleželo by asi na víc faktorech. Jednak na koho by přišla zajímavá nabídka, to si myslím, že na Kanteho by stopro přišla nabídka. A zároveň, jak by se jednalo o smlouvy, ale tady si zase, protože s jedním z nich bys ta smlouva musela prodloužit. Je blbost prostě jednoho si nechat, aby dojel a pak šel zadarmo, že jo? To je úplný nesmysl. A teďka otázka zase, já si myslím, že s Kantem bude jednodušší jednání o prodloužení smlouvy. Takže z tohohle důvodu, že podle mě s Kantem bude jednodušší se domluvit na prodloužení, tak asi z toho důvodu bych prodal. A proč to bude jednodušší? Nezabudeme, že Kante je druhý nejlepší platěný hráč v Chelsea. No, ale teď jsem dokonce četl, že někdo z vedení, nebo nějaký insider Paříže říkal, že mu Paříž psala v létě, on, že prej ani nedepsal. Má jim dal zobrazeno. Prostě Kante. Že se mu nedovolili, nedopsali agent nic. Takže... No ale vravím, že okolko bude, aký bude si ten plat Kante a či bude priamo úmerný tomu, čo on odohral. Má fakt, on je druhý nejlepší platený hráč po Lukakuovi. To není prdel zase. Zase si nemyslím, že prostě, když si s ním sednou a s tím, jaký Kante je, mi přijde takový vděčný, takový prostě Kante. To a tak vděčný je, ale stále má 16 milionů či 17, nevím, tak ale, já bych byl těž vděčný. Ale jako týpek jezdí Mini Cooper a má rozbitý iPhone 5S, jako, tak jestli když tomuhle řekneš, že hele, už tolik nehraješ, ale chceme tě mít tady, prostě jsi v podstatě novodobá, já nevím, ikona Chelsea, tak ti dáme poloviční plat. Tak nový kolo. Přesně, a helmu, která mu padne, tak proč on by měl říct, že prostě ne, že bude pryč. Jako možné to samozřejmě, já nechcem jako Kanteho nějako akože hovoriť, že je nejaký držgrž alebo niečo, len vravím, že ja by som bol tiež spokojný, keby som druhý najlepší platený futbalista. No jasne, tak to je pochopiteľný. Luky, myslíš, že to je reálne, že Kante pôjde nejako dramaticky s platom dole? Zasím mu to mikrofón, predpokladám. Ne, přemýšlím. Takhle, on ani Jorginho nemá malej plat, jo? To je taky asi potřeba jako říct. Jorginho dohledám, ale určitě je menší jako plat Kanteho. To jo, ale... Kokos, já ani vlastně, no... Hele, já fakt bych se asi nebránil prodej ani jednoho z nich, prostě asi by záleželo, jaká by přišla nabídka, jenomže podle mě oba dva budou chtěný, že prostě Jorginho v té Itálii fakt bude hodně chtěný. Já si myslím, že je líp prodatelný Jorginho, že prostě za něj těch 45-50 mega klidně furt může přijít, jako. To asi ne zase, ty vole, pade, myslíš, jo. Rok před koncem kontraktu pade za Jorginho. Ale jak si myslím, že prostě furt tu cenu má, jako. To jo, ale podle mě půjde třeba za 30, jako. Jorginho má bude tretinový plat jako Kante. No. Tak to hodně mění situaci, no. Jorginho má podle stránky spodrek.com má 5 milionů zhruba, 5,5. Jenom? No. Kante má podle této stránky 15. No, tak v tom případě bych si určitě nechal radši Jorginho. Stopro. Jako jestli má třikrát menší plat, tak to je jako... Otázka, či zase nebude chcít novým kontraktom brutálně větší plat. Protože stále je to třetí nejlepší futbalista na světě. Ajdo, oba do píči. Ako by se chlapci vyrozhodli, keby si máte vybrať kontrakt iba pre jedného, alebo predať iba jedného? Ľubo. Já bych prodal Jorginho. A to vážně? No, tak jako nevím, pro mě prostě Kante je pořád důležitější hráč než Jorginho. A to jsem ten, který toho Jorginho vždycky bránil a jsem alergický na to, že nahrává jenom dozadu a do strany a to, ale prostě nevím. Dneska je ten jako fotbal tak strašně komplexní, kdy prostě nepřijde mi, že ten Kante prostě dokáže nabídnout víc a pro některý furt situace, který samozřejmě tu Chelsea budou čekat, je platnější hráč, i přesto, že teda bere raketu, ale Chelsea se zbaví podle mě hodně hráčů. V létě, co jsem tak počítal, tak těm, co skončí smlouvy, nebo by měly být prodaný, Barkley, Drinkwater, Nazdar a tyhle ty, který už odejdou, tak to dělá skoro milion týdně na platech, takže si nechat Kanteho, myslím, není až taková bolest, když takhle skrouhneš
ty platy těch odcházejících hráčů. No. Uh-huh. Marek, ty? Žoržního nebo Kante? Taky jsou vás Kante, bych nechal Žoržního prodal. Já věřím, že s Kantem by se dal domluvit na snížení platu i v rámci toho, že už se prostě domluví, že nebude tolik, je tam Kovačič, přijde Gallagher, je tam Loftus-Cheek a další prostě hráči, takže už by nebyl tolik vytěžovaný a věřím, že by se právě s Kantem dokázali domluvit v rámci toho, jak vystupuje všechno. Já věřím, že by to takhle šlo a že to je asi nejlepší alternativa. Luky? Zase si mutnutý, já jsem s těba hotový. Co ty robíš s tím mikrofonem? Ale proč? Já nevím, že jsem to ani neudělal teďka. Nebo já si to nepamatuju možná. No, každopádně, pokud by si snížil, hrozně zapomínám poslední dobou. Hele, v momentě, kdyby si snížil ten plat, tak jednoznačně bych se taky nechal radši Kanteho. A no, asi tak, asi jo. Ale ten plat jako je fakt šílený, jakože je to fakt hrozně moc. Na to, jak často je zraněný, tak je to hodně přehnaný ten plat. OK. Máme všetko, Champions League volá. A všechno. Yes, už tam Ake čaruje se s tomto na prvém beku. Ne, hrajou si ty na tři stopery. Podle mě to je poprvý letos, ne? Hráli už pak letos na tři? Pak hraje Beka. Jo, asi. Vpravo, on to je jaký hybrid. On hraje Cancelo vpravo, jakože v pravýho wingbacka. Okay. A vlevo Sterling, ale je to takový hodně hybrid. Hrajem no. Taky. A napravo je Ziyech. No, zkušeně, do vás Guardiola kopíruje, jste vyhráli minulý rok Ligu mistrů, jak si myslí, vyhrák je. Takže Cancelo, který hrá celou sezónu ľavého beka, hrá dneska právo wingbacka. Hmm. Jo, tak je to Liga mistrů, nemůžeš tam hrát stejně, musíš je překopit, jo. A ten Cancelo, jen prostě kurva, čo to je ta pravá strana. Proti těm 9 stoperům a teďka musíš hrát na tu silnější nohu asi, no. Ne, asi, on to potřeba otevřít. A oni když brání, tak to jsou čtyři obránce, oni to zavírají jako na čtyři, teď na to koukám, že když brání, tak je Ake levej back. Ale při útočení je to jako je tam minuta a půl, takže jsem to zatím moc neviděl, ale aspoň to zatím takhle vypadá, no, že při bránění je to čtyři něco, protože nevím, co tam každý běhá jak chce, a při útočení jsou tam tři stopeři a dva wingbacky. No. Dobré, tak. Good. Ďakujeme Ľubovi a Marekovi za účasť na tomto podcaste a poďme teda na Ligu majstrov. Majte sa. Yes. Čau. Ahoj.